Tam je prej frontajský... Ze slábá kůře. Nebo až pobyla. Až to měla. Ale hlavně mi nezabrali žádné léky, mi nezabrali. To byla křeč. No, tady kapry většinou to nemá, to bývají ženský. Já si řekl. To bylo strašně, jsem se zlobil. No, já jsem se jako z doma nějak zlobil, že jsem to musela vracet, ale prostě je to strašné. Jsi to praž doma přebyla. Možná se jsem to musela, prostě léky mi vlastně zabrali. Strašně, strašná vlastně. Ale už je tak pořád jako je častější. Takže se, jo, že jsi na to začala tak. Řekl bych, že větu, aby stojí za něco. A jestli je raptor už jsme připraveni, to se nějak řešit. Dámy a pánové, prosím, abyste se utišili a můžeme začít. Už jsme tady všichni. Já vás vítám při dnešním večeru se Svatoplukem. A my se tady dnes scházíme, abychom si oficiálně představili knihu, kterou náš spolek tento rok vydal. A to je kniha Lidská práva zprava i zleva. Já jsem velice ráda, že mohu mezi námi uvítat jednak editora této knihy, Petra Druháka, který je předsedou Svatopluku, potom ekonomku Ilonu Švihlíkovou, která je zakladatelka Svatopluku, Michala Semína, třetí zakladatel Svatopluku, a také sociologa Petra Hampla, který je programovým ředitelem Národní akademie a je jeden z autorů, který má svůj příspěvek právě v naší knize. Já bych ráda upřesnila, že toto je už druhá publikace v pořadí, kterou náš spolek vydá. V loňském roce to byla kniha Svrchovanost zprava zleva. Proběhla k ní také konference. A stejně tak k této knize o lidských právech také na jaře tohoto roku proběhla konference. A v tomto trendu bychom rádi pokračovali a už teď mohu říct, že na příští rok máme připravené další dvě na konference a navazující publikace, které se budou týkat ekonomiky a školství a zejména chystané školské reformy. Takže se máme i do příštího roku na co těšit. Já ještě řeknu pár informací k organizaci dnešního večera. My začneme tak, že dám postupně slovo autorům knihy. Budou mít příspěvek tak těch 10 až 15 minut, prosím, maximálně. Potom bychom udělali krátkou, maximálně 15-minutovou přestávku, při které si můžete občerstvit, jít si objednat jídlo, pití. Už jste asi zjistili, že to je ve vedlejší části. Bude po celou dobu naší debaty otevřeno vedle, takže máte občerstvení k dispozici. A potom se zase sejdeme a otevřeme debatu, kde budete moct ptát, diskutovat s našimi autory. A samozřejmě potom bude také prostor pro... Nechci říkat to slovo, tak řekněme pro to, abyste získali třeba podpis do knihy, kterou jste si tady dnes zakoupili. Tak a teď už předám slovo Petrovi Drulákovi, prosím. Děkuji, dámy a pánové, milí přátelé. Myslím, že Jana tady přivítala autory. Já bych ještě chtěl říct, že někteří jsou v publiku, já tady vidím profesora Budila, takže vítejte, jsme rádi, že jste přišel. A možná jsou někteří další autoři, spoluautoři, které nevidím, tak dají o sobě vědět určitě. Také bych tady rád přivítal muže, bez kterého by tato kniha nemohla být a ani ta předchozí kniha nemohla být. Dana Podhradského, člena spolku Svatopluk, to je ten pán, co prodává ty knihy. To, že máme nakladatele, je samozřejmě velmi důležité a jsem rád tedy, že
V loňském roce, kdy to vypadalo, že svrchovanost možná vůbec nevyjde, tak Daniel Podhradský dokázal velmi flexibilně zareagovat a knihu vlastně velmi rychle vydat. A jsem rád, že takhle jsme začali spolupracovat. Nyní možná k samotné knize. Jana zmínila tu svrchovanost. Svrchovanost zprava a zleva, která vyšla loni, to byla obrana svrchovanosti. Obrana svrchovanosti. Lidská práva zprava a zleva je kritická reflexe lidských práv. Protože lidská práva patří k takovým těm pojmům, které v politicky korektním diskurzu jsou nespochybnitelné. Jo, tak jako svrchovanost do politicky korektního diskurzu moc nepatří, nebo je tak přijímána buď neutrálně, nebo se spíš na to je vhodné nějak zašklebit, tak u lidských práv je to jinak. Lidská práva jsou nespochybnitelná. A já se přiznám, že před takovými 20 lety bych asi s tím souhlasil. Byl jsem taky mezi těmi, kteří si mysleli, že to je veskrze správná myšlenka, kterou je potřeba hájit a prosazovat. To neznamená, že jsem se tehdy nemýlil. Mýlil jsem se už tehdy. A dnes, když se nám ukazují ty obrovské rozpory, které do nichž nás lidskoprávní ideologie vede, tak bych řekl, že ta reflexe je o to důležitější. Já bych možná začal tím, že my si ta lidská práva obvykle spojujeme s tím, co bych nazval velké evropské výdobytky. Výdobytky evropského modelu politiky a společnosti. To znamená, že ta společnost, ten model společnosti, který vznikl v Evropě, za ta staletí je společnost, k němuž se vlastně rádi hlásíme. No, nemyslím úplně třeba té poslední léta, ale to, že ta společnost má nějaký respekt ke svobodě jednotlivce, to, že ta společnost se dokáže postarat o ty nejslabší, to je něco, co není úplně automatické. To, že v té společnosti existují třeba nějaké nezávislé soudní instituce, jo, to něco tak nějak patří pro mě k tomu evropskému modelu společnosti, a často si to nesprávně spojujeme s myšlenkou lidských práv. Protože tohle všechno jsme získali bez lidských práv. To je něco, co má mnohem hlubší historické kořeny. Souvisí to podle mého názoru se středověkým uspořádáním společnosti. To, že tady byla církev, světská autorita, že tu byla církev a světské autority, které se ještě dělily na to, jestli byly šlechtické, ovládaly mocenské prvky, nebo měšťané, které ovládaly ekonomické zdroje. Tohle dělení je pro svobodu mnohem důležitější než jakákoliv lidská práva. To znamená, to, čeho jsme dosáhli v Evropě, není zásluhou toho konceptu, nicméně často, a já jsem patřil k těm, kteří si to mysleli, můžeme říci, že to třeba nějak posilují, rozvíjejí, že jsou v té tradici pokračování těch dobrých věcí, které se nám v té historii osvědčily. Ale bohužel, tak tomu dnes není. Dnes se lidská práva dostávají do rozporu s těmito výdobytky. To, co dnes představuje boj za lidská práva, je opakem toho, co byl boj za lidská práva. Boje, řekněme, za tradiční svobody, za tu slušnou společnost. Já považuji za velmi důležitou myšlenku, kterou vyjádřil hned v úvodní stati v té knižce ombudsman Stanislav Křeček. On upozornil na jednu velmi důležitou věc. On říkal, no podívejte, ta lidská práva, pokud mají fungovat, tak by měly být přece v zájmu většiny. To by mělo být něco, k čemu se hlásí většina společnosti. A ti z vás, kteří jsou přinejmenším takovými pamětníky jako já roku 1989, tak si vzpomenou, že když jsme tehdy slyšeli lidská práva, tak to bylo něco, co rezonovalo většinou společnosti. Co se stalo za těch 30 let? Dnes jsou lidská práva naprosto menšinovou věcí. Týkají se několika privilegovaných menšin. Říkám privilegovaných ne tím, že by byli nutně privilegováni, že by měli víc peněz a moci než ostatní, ale jsou privilegováni ideologickou mocí. Tady máte menšiny, které jsou privilegovány ideologickou mocí a o jejich lidských právech se mluví. O lidských právech většiny se nemluví. A co i ta lidská práva, která vznikla na tom přelomu, byla formulována na přelomu 18. a 19. století, protože je to poměrně nový koncept, tak ta byla myšlena pro většinu. Ta nebyla myšlena
pro pár zvláštních menšin. A dneska bych podtrhnul zvláštní, protože jsou to fakt zvláštní menšiny často, které se dnes dovolávají tohoto konceptu. Já jsem se sám s lidskými právy setkal skrze svoji, řekněme, odbornou nebo profesní specializaci v takové té nejpokleslejší podobě, a to jsou lidská práva v zahraniční politice. Jo, to znamená, jestli jsou podle mě někde lidská práva nespochybnitelně kontroverzní, jestli je nějaká oblast, kde lidská práva jsou protimluvem, zločinem proti zdravému rozumu a často i zločinem proti lidem, tak je to zahraniční politika. Říci s vážnou tváří, že se hlásíte k politice lidských, zahraniční politice lidských práv, znamená, že už nechcete být brát vážně. Proč? Podívejte, každá zahraniční politika, ať už jde o stát suverénní, jako jsou Spojené státy americké, nebo stát vazalský, jako je Česká republika, každá zahraniční politika musí brát v potaz to, čemu se říká geopolitická realita. Prostě s některými státy budete spolupracovat více, s některými méně, některé, protože jsou vaši sousedy, některé ty státy jsou vaši sousedé, jiné prostě potřebujete, protože jsou dodavatelé nějaké důležité suroviny, nebo je potřebujete z jiných důvodů. Prostě tak je to dáno a to nevyplývá z nějakého abstraktního principu. To vyplývá z nějaké reálné potřeby. A ty státy, které se hlásí k zahraniční politice, a pak jsou státy, které potřebujete míň, ano, státy, které vás vůbec nezajímají, na který můžete zapomenout. Jednou za rok se uvidíte, potřete, ty představitelé se potřesou rukama, řeknou, že ty vztahy jsou výborné, že tam nejsou žádné otevřené otázky a že by bylo fajn občas udělat něco navíc. Jo? Takovéhle vztahy máme s většinou států světa a je to normální pro malý stát. No, a když do toho zapojíte ty lidský práva, tak nutně dojde k tomu, že vy, že ta lidská práva, vy budete uměle potlačovat u těch států, na kterých vám záleží. Tam si budete říkat, no jo, no, tak oni sice porušují lidský práva, my říkáme, že nám na nich záleží na těch lidských právech, no ale máme ohrozit ten vztah, je to třeba dodavatel důležitých suroviny, je to stát, který nám může pomoct tam a tam. Takže nutně budete dělat nějaký kompromis. To nejenom malé státy. Američani to dělají, Švédové to dělají, všechny státy, které se hlásí k politické lidských práv, tak když ten stát je pro ně důležitý, tak tu lidskoprávní kritiku, tu lidskoprávní dimenzi zasouvají hodně do pozadí. No a pak si řeknu, no dobře, ale přesto se hlásíme k politice lidských práv, tak kde ji uskutečňovat? No, tak si vyberete ty státy, na kterých vám nezáleží. No a řeknete si, no dobře, tady nemáme co ztratit, tak to do nich pustíme. To je genealogie české politiky lidských práv vůči Kubě, která začíná koncem 90. let. Ta nezačíná v roce 92, 93, 94. Ne, ta začíná až koncem 90. let. No a v té české realitě je takové specifikum, protože já jsem řekl na začátku, ať už je ten stát suverénní nebo stát vazalský, že my nejsme z tohohle hlediska plně suverénním státem a ta naše politika zahraniční politika lidských práv není plně suverénní. To, že jsme si vybrali tu Kubu a to, že děláme ty lidská práva způsobem, který je takto selektivní, není výsledkem nějakého velkého českého geopolitického zájmu. Jo? Že bychom si jako Češi řekli, tak tady máme nějaký zájmy, tak tam budeme ty lidský práva tlumit, tam je naopak napálíme. Jo? Tak to dělají ty Američani. Ale u nás je to ještě jinak. U nás je to tak, že to, co my tlumíme, a ty státy, s nimiž lidská práva tlumíme, kde je fakt neřešíme, a třeba Katar, jo? Katar, Saúdská Arábie, celý ten záliv, Izrael, jo? Taky moc neřešíme, jak se Izrael dodržuje lidský práva v ozbrojeném konfliktu. Jo? Kdyby jo, tak by musel být na stejném blacklistu jako Rusové. Jo? Takže to není výsledkem našeho geopolitické rozvahy, ale to je výsledkem priorit Spojených států amerických. My jsme prostě přejali americké geopolitické priority, včetně priorit lidských práv. To znamená, to je ta Kuba. Tam šlo o to, že my jsme na tu Kubu přišli s lidskoprávní problematikou na žádost Spojených států amerických. To je doložitelné, to není spekulace. Tomu se věnuju ve své kapitole. No? Takže ve své kapitole vysvětluju tyhle souvislosti a snažím se ukázat, že i ti lidé, kteří si myslí, že lidský práva mají nějaký smysl, a já si to už přestávám myslet, protože si myslím, že máme jiný koncepty, který nám chrání svobodu než lidský práva, ale i ti lidé, kterým záleží na lidských právech, by měli dělat všechno pro to, aby zmizela ze zahraniční politiky.
protože pouze je to i každý zahraničně politický krok je pouze diskreditací této myšlenky. Ale samozřejmě pak je tu širší otázka, do jaké míry lidská práva jsou vůbec nějakým smysluplným konceptem. Já mám radikálnější pozici než řada autorů. Já si myslím, že nejsou, že by měly zmizet. To neznamená, že by měla zmizet svoboda. To neznamená, že bychom neměli mít nezávislý soudy. Já sám využívám té soudní nezávislosti, jak někteří z vás vědí. Ale nebrat to jako otázku lidských práv, ale otázku politického uspořádání. Tady nejde o to, že by se jednotlivec narodil s nějakými lidskými právy, které jsou mu jednou provždy daná a nezávisí na politických okolnostech. Je to tak, že lidská práva, ta svoboda toho jednotlivce, je výsledkem politického uspořádání. Na to se soustředíme. Soustředíme se na ten režim, na to, jak se v té společnosti žije. V té knize najdete nejrůznější odpovědi. Já jsem rád, že se nám opět podařilo najít autory zprava i zleva. Konec konců to vidíme i na tomhle panelu, který tady máme. Jsem rád, že máme opět slovenské autory. Že to nejsou pouze autoři čeští, ale máme i autory slovenské. Jako například třeba Jana Černogurského zprava, nebo profesora Muránského zleva. A je to tedy tato publikace, kterou dnes předkládáme, je další ze série, jak už bylo řečeno, příští rok budeme mít dokonce dvě publikace, zprava a zleva. Jo, jednu věnovanou ekonomickým otázkám, druhou otázkám vzdělávání. Není mým cílem tu knihu dále představovat, je tu řada dalších. Dokonce jsem viděl dalšího autora, který přišel v průběhu prezentace, Dominika Formana, který tam má také pozoruhodnou kapitolu, takže se nám i autoři scházejí. Z mé strany je to zatím všechno. Děkuji za pozornost. A potom Petrovi Hampovi, kteří mají své kapitoly v té části knihy, která se věnuje lidským právům a společenské moci. Konkrétně Ilona se věnovala sociálním právům v éře globalizace, ale uvidíme, co nám dnes k tomu řekne ještě navíc třeba. Tak prosím, Ilona. Dobrý večer. Já bych měla stručně pohovořit o té části, kde jsem se věnovala té problematice sociálních práv. Já jsem byla v trošku jiné situaci, než ostatní autoři, myslím, protože zatímco ty, řekněme, koncepty politických práv jsou velmi hojně využívány a zneužívány, a Petr tady naznačil tu míru jejich zneužívání v zahraniční politice, která je velmi významná, ona je samozřejmě v té domácí, že jo, jsou prostě, řekněme, stanovení priorit určitých velmi minoritních skupin a vlastně překrývání agendy, která je důležitá tím, že se postaví nějaká prostě pseudo agenda, která je absolutně irrelevantní nebo dokonce všechno škodlivá. Ale tam ten úkol byl jiný v tom, že vlastně ta sociální práva sice do toho oficiálního katalogu lidských práv nějak formálně patří, ale zároveň jsou to práva, o kterých se hovoří velmi málo a jejich naplňování není něco, co by se týkalo ať už nějakých politických diskuzí nebo významných projevů, anebo nějakého uplatňování sankcí. Jo? Kdybyste někdy slyšeli, že někdo bude sankcionován nebo stíhán za to, že porušoval sociální práva, tak to neslyšíte skoro nikdy. To znamená, tady jsem se dostala před jako zajímavý úkol podívat se, proč tomu tak je, a jaké jsou ty souvislosti v tom současném globálním kontextu. To znamená vlastně to, že určitá práva jsou mediálně a politicky velmi využívána a jiná jsou téměř zcela ignorována. A tady ten rozpor byl patrný velmi intenzivně. Já vám hned vlastně na začátku té kapitoly píšu, že se domnívám, že zaprvé ten problém je v tom, že ta sociální práva jsou kolektivní. Což už samozřejmě samo o sobě může pro tu vládnoucí moc být nebezpečné, protože v tu chvíli se dotýká jako většího kolektivu lidí, bavíme se o společenské většině, což je téma, kterému se samozřejmě věnujeme ve Svatopluku intenzivně. To znamená, nebavíme se o právech hlasitých menšin, ale o společenské většině,
což prostě je úplně samozřejmě jiná politická dynamika. To je první věc. A druhá věc je, že u těch politických práv a jiných je velmi často ta logika taková, že stát něco nemá dělat. To znamená, že má rezignovat na určité chování a něco prostě neprovozovat. Když to naopak u těch sociálních práv je, co stát má dělat. To znamená, ta práva je potřeba naplnit aktivním obsahem ze strany státu a zároveň tím pádem, že se bavíme o sociálních právech, je tam i velmi úzká souvislost s hospodářskou politikou. A vlastně, když si tohle uvědomíte, tak už je potom poměrně jednoduché pochopit, proč ta sociální práva jsou v takové nelibosti. To znamená, proč se bude podstatně více diskutovat o tom, že dva muži nemůžou uzavřít sňatek a jaké je to hrozné a škodlivé pro ekonomiku. Spolu jste si všimli, že tenhle pseudoproblém prostě jako koloval na hlavních stránkách médií a teď tam máte petice a podobně. Ale jak málo se bude prostě hovořit o tom, za jakých podmínkách se prostě pracuje v některých nadnárodních firmách, jakým způsobem je permanentně, a to je u nás, nebo možná africký zemí, porušován zákoník práce, jakým způsobem jsou vyčerpány zásoby v potravinových bankách a podobně. Jo, tady je potřeba skutečně vnímat, že kromě té škodlivosti tahle ta menšinová agenda má vlastně za cíl odvádět pozornost a překrývat tu skutečně zásadní agendu, která se týká té společenské většiny. Já jsem se v tom mém článku zaobírala, řekněme, některými významnými úmluvami, které vytváří určitý rámec pro naplňování těch sociálních práv, které velké většině vycházejí z Mezinárodní organizace práce, to znamená, týkají se vlastně standardů, které byly vybojovávány během 19. a 20. století a řekněme, že cítíme nyní touhu vybojovávat znova, nebo spíš, že to je nějaký kontinuální proces. A dále jsem se věnovala tématům, které souvisí s naplňováním udržitelných cílů rozvoje podle OSN. Protože tam je vlastně obrovsky patrná ta obrovská disproporce. A nejenom zase v tom zájmu, ale i v té politické a tím pádem i hospodářské agendě. To znamená, jaké priority jsou v rámci těch, řekněme, cílů politických a jaké jsou v rámci těch naplňování sociálních práv, ať už se to týká základních věcí, jako je slušná práce, jako je odpor vůči dětské práci, klíčové věci, jako je přístup prostě k pitné vodě, třeba k základnímu vzdělání a podobně, což jako nejsou úplně témata, která by trhala jako hlavní stránky novinových titulů. Ono totiž to téma je ve svém podstatě jako hrozně nebezpečné, protože ve chvíli, kdy se díváte na ty indikátory, já je tam popisuju v té mojí kapitole, kdy je patrné, že v řadě těch indikátorů ta situace se nejenom, že nezlepšuje, ale často i dramaticky zhoršuje, tak samozřejmě pokud se začnete ptát proč, tak jako budete odhalovat poměrně jako nepříjemné věci týkající se toho hlavního ekonomického uspořádání. To znamená, ten jeden z těch klíčových problémů je vůbec to, jakým způsobem fungovala globalizace. Já schválně používám už minulý čas, protože my se dneska nacházíme v určitém mezidobí, kde vidíme velmi silné tlaky, zejména té geopolitické povahy, aby ta globalizace se přeměnila. Vidíme tam velmi silný tlak na vznik blokového uspořádání světa. Nicméně, když se podíváme do těch minulých zhruba 4 dekád, tak je velmi patrné, jak posílila role nadnárodních firem a jak zároveň se oslabovala ekonomická suverenita řady států. Čím se jednak vracím vlastně k té naší první knížce, takže jsem udělala takové jako propojení, ale ono to víceméně vzešlo z logiky té věci. A zároveň je tam patrné, jak těžce si státy, pokud vůbec chtějí, vydobývají ten prostor na tu podporu těch sociálních práv, to znamená na vlastně důstojné postavení jejich obyvatel.
Když to přeložíme, ať už se to týká pracovního života, ať už se to týká přístupu k základním veřejným statkům, ke zdravotní péči a podobně. Jo, to znamená, řekněme, v téhleté škále. A co z toho vlastně vychází, je za prvé ten problém pro jednotlivé státy, to znamená vytvoření si dostatečného manévrovacího prostoru, pokud vůbec chtějí, pro uplatňování těchto politik. To znamená politika, která bude schopná ty cíle, řekněme třeba těch udržitelných podle OSN, vůbec realizovat. To je na straně jedné. A na straně druhé tam vlastně vidíme, že neodmyslitelně, a to se netýkám České republiky, ale ještě intenzivněji řady zemí třeba rozvojových, dojde k tomu konfliktu mezi tou ekonomickou mocí, která samozřejmě určuje, jakým způsobem bude ta dělba práce probíhat. Takže ta sociální práva a to jejich aktivní naplňování jednak souvisí na té dané konkrétní situaci v té dané zemi, to znamená na to, jakým způsobem vlastně formuluje svou hospodářskou politiku a jakým způsobem chce reflektovat přání svých občanů, protože ta sociální práva se velmi úzce týkají i možností, řekněme, kontinuálního zvyšování životní úrovně. Ale zároveň odhalují to, jakým způsobem vlastně funguje ta reálná moc. A tam potom je patrná právě ta velmi, velmi dominantní role těch nadnárodních firm, ale zároveň, a proto si myslím, že ta sociální práva nejsou tak zajímavá, ta pozice řady vyspělých zemí, které sice nejsou možná v té pozici kolonizátora oficiálně, ale jsou v něm de facto. To znamená, to ignorování těch sociálních práv nesmírně souvisí s tím, jak asymetricky funguje ekonomická moc. A to jsou ty důvody, proč vidíme řadu nepokojů nebo řekněme tendencí ke změně režimu v rozvojových zemích. A to je i ten důvod, proč posilují skupiny, jako je BRICS. Má to řadu důvodů, ale tohle je jeden z nich. Já si myslím, že jeden z těch nejlepších případů toho malého naplňování sociálních práv je ten Niger. Jo, to je skutečně případ úplně par excellence, to znamená země, která si prošla pučem, země, která je významným dodavatelem uranu pro Francii a zároveň země, kde asi 90% lidí nemá přístup k elektřině. Nedokáže naplňovat práva svých občanů a je to tím, že prostě Francie tu ekonomiku naprosto drží pod krkem a ještě nedávno ji držela pod krkem i vojensky. A zároveň ta země, pokud se nepletuje, součástí té frankofonní zóny, což pro ty africké země je vrcholně nevýhodné a vlastně to potvrzuje to jejich koloniální propojení. Jo. Když to zkrátím, ten Niger je samozřejmě jeden z případů z mnoha, ale myslím, že ta sociální práva jsou do určité míry, a jenom do určité míry, a ještě oslabující, vnímána v těch vyspělejších zemích, jo, kde máme nějakou tripartitu, nějaký sociální dělo, nějakou pracovní ochranu. A ta základní otázka, která se tam v té mé stati objevuje, je, jestli tahle ta aplikace sociálních práv, byť v čase se spíše zmenšuje, není náhodou dána právě tím, že se umenšují v těch závislých územích. A tím myslím včetně České republiky, že jsme taky závislé území. Ne možná tak dramaticky jako ten Niger, to je opravdu velmi patrné, ale taky. Jo? To znamená, ta klíčová teze, která z toho potom vyplývá, je, do jaké míry je vůbec možné, pokud chceme tedy aplikovat ta sociální práva ve světě, kde jak ta ekonomická, tak ta finanční architektura je prostě vrcholně nespravedlivá a do značné míry kopíruje, byť třeba v jiných podmínkách, prostě ty koloniální vzorce. To znamená, tam se skutečně nabízí to srovnání s neokolonialismem a vlastně se tam trošku snaží ukázat, že možná pozice České republiky je v mnohem podobná řadě afrických zemí, že do značné míry usilujeme o podobnou věc. Někde je to samozřejmě vnímáno s větší intenzitou, která často má i třeba nějaký rasový podtext,
ale že do značné míry v tomhle ohledu jsme spojenci, protože ta architektura toho současného ekonomického a finančního světa dává jenom omezené možnosti, nejenom pro naplňování sociálních práv, která se vlastně permanentně ocitají pod tlakem, ale spolu s tím vlastně vytváří omezené podmínky pro tu svrchovanost. Že se zase vracím k té první knížce. To znamená, bez obnovy a posílení té ekonomické svrchovanosti státu, což je konec konců, myslím, že jeden z těch hlavních cílů, proč vůbec Svatopluk vznikl, nemůžeme ani naplňovat ta sociální práva a bez naplňování těch sociálních práv prostě nemůžeme hovořit o nějakém dlouhodobě důstojném, udržitelném životě pro většinu lidí. Takže tohleto spojení já jsem se snažila v té mojí kapitole ukázat a jsem ráda, že to nakonec vlastně vyšlo tak, že je tam propojení s tou první knihou, to znamená s tou obrovskou důležitostí státu být schopen významně určovat ekonomické a finanční podmínky na svém území, to znamená aplikovat tu ekonomickou suverenitu, ale ne z důvodu ješitnosti nebo nějakých jiných pofidérních cílů, ale právě z důvodu naplňování prostě těch základních potřeb a zvyšování životního standardu občanů. Dávám slovo Petrovi Hamplovi, který se ve své kapitole zamýšlel nad tím, kdo může vyhlašovat deklarace práv. Prosím. Děkuju. Dobrý večer, dámy a pánové. Já, když jsem byl mladý muž, tak jsem žil v období, kdy kolaboval marxistický socialismus, procházel takovým opravdu velice trapným koncem. My jsme to zblízka viděli a zároveň jsme tehdy viděli to nové, lepší, čemu patří budoucnost a co to tedy nahradí. A to byl tržní kapitalismus, o kterém jsme rozuměli naprosto jednoznačně, že přinese blahobyt a to všem lidem, morálku, lepší vztahy a spoustu skvělých věcí. A bylo to pro mě jako mladého člověka naprosto samozřejmé, všichni lidé v mém okolí to viděli úplně stejně. Nikdy jsem se nezetkal s tím, že by to někdo zpochybnil, prostě to tak bylo. A dneska jsem stárnoucí muž a vidím, že to, čemu jsem věřil v mládí, prochází koncem ještě daleko trapnějším, než byl ten předchozí konec toho marxistického socialismu. A říkám si, že to má asi periodu 30 let. A obávám se, že v tuto chvíli, jestliže se tady se mi zdá, rodí takový určitý utopický konzervatismus, pokud by se mu někdy dostalo výrazné pozice ve veřejném mínění nebo ve veřejné diskuzi, že nakonec za generaci budeme zjišťovat to samé. Ono to vždycky vypadá krásně na začátku tyhle ty velké ideje a pak to v realitě nemusí být tak úplně. A proto, když jsem dostal možnost podívat se na téhle knize o lidských právech, na jednu stranu jsem z toho měl velikou radost, hlavně kvůli těm spoluautorům, na druhou stranu jsem se trochu bál, že to bude takový, já bych řekl, jako prostě přímý útok proti myšlence lidských práv, protože to mám za to, že je jednou ze součástí toho utopického konzervatismu. A jsem rád, že to tak není, ta kniha je vyrovnaná, ukazuje různé pohledy, perfektně se to doplňuje. Myslím, že ta muzeika výborně vystihuje celou složitost té záležitosti a ta záležitost je velice složitá, je velice komplikovaná, má spoustu aspektů, nedá se to prostě dostat do nějaké jedné, dvou tezí. Když se podíváme na současný stav společnosti, takový velmi častý výklad je ten, že řekněme tu ohromu posledního desetiletí, že to je nějaká deformovaná, přešvihnutá, přihnaná modernita, něco, co bylo na začátku dobrého, ale co už teda, teď už to došlo moc daleko. Já navrhuji jiný pohled. A sice mám za to, že spíše bychom se na ten stav společnosti mohli dívat tak, že ten osvícenský etos rovnosti, pokroku, racionality a tak dále, tak nějak vyčpěl a my se vracíme do doby předtím. Jenže protože jsme mezi tím zapomněli, jak vypadala ta středověká společnost a nahradili jsme si to jakousi romantickou představou, tak mnohé z těch věcí nepoznáváme a děsíme se jich. A to, co Samuel Huntington napsal o jiných civilizacích, jak se vrací ke svým historickým kořenům, tak on dost možná ten mechanismus funguje i na nás, akorát, že ono z dálky na jiných se to ukazuje snadno
a sami na sobě to vidíme špatně. A řeknu pár takových příkladů. Hromadění bídy. To je typické prostě pro společnost v těch starých dobách. Ale není, že se vytvářejí obrovské sociální rozdíly, ale ty rozdíly se stávají snesitelnými a objevuje se dokonce ve veřejném prostoru velmi časté teze, že protestovat proti sociálním rozdílům je amorální. Že ty sociální rozdíly vycházejí z jakési metafyzické podstaty světa nebo společnosti a že pokud by někdo kritizoval to, že jedni mají mnohost a druzí málo, takže tím prostě naruší celou společnost, způsobí neštěstí a nevím co. Ale není to jenom tohle. Objevuje se iracionalita, pověrčivost, útoky proti vědě, masové očekávání příchodu konce světa, ne u nějakých malých skupinek, ale ve velkých médiích a že vlastně i mezi příslušníky elit. Objevuje se opět široce rozšířené přesvědčení, že osobní cnost může změnit vesmírné dění, postavení klimatu nebo planet nebo já nevím čeho. To je typická středověká představa, kterou jsme si mysleli, že zmizela, nezmizela. Vrací se některé staré vzorce sexuálního a rodinného chování. Třeba to, že nižší třídy si najednou, nebo že manželství je něco, co si mohou dovolit jenom bohatí a dobře postavení, že je typické pro středověkou společnost. My jsme si mysleli, že to je úplně pryč. Najednou v poslední generaci opět to nám jakoby se vracel ten vzorec. Prostě řada věcí, které jsme si mysleli, že zmizela z evropských dějin, je najednou zpátky. A já se obávám, že mezi tím, v tom jsem v rozporu s Petrem Druhákem, že mizí i ta myšlenka lidských práv. Ne, že teď nastupuje, ta byla možná na vrcholu před 20-30 lety, a že teď mizí. Všimněte si, že za poslední roky, když se ve veřejném prostoru v médiích mluví o lidských právech, tak nejčastěji s tím, že něco není lidské právo. Teď naposled před pár dny pan ekonom Kovanda nám vysvětlil, že důchod není lidské právo. Čímž je myšleno, že není možné počítat s tím, že budou důchod dostávat všichni lidé. A oni to jsou další a další věci. A kdybychom se to podívali pořádně, tak se všimneme, že tady se neuplatňují lidská práva v tom smyslu, co znamenali na začátku 19. století, jako něco, co má být poskytnuto všem bez rozdílů, ale objevují se spíše privilegia. Privilegia jsou poskytována jednotlivým skupinám, menšinám, poskytuje nějaká vládnoucí moc a ta má také pravomoc ty privilegia odebírat. A to se také děje. Přidává se, odebírá různě, jak je to zrovna vhodné, jak někdo chce manipulovat společností, jak to někdo potřebuje. Myslím, na čem je to přidávání a odebírání dobré vidět, jsou i třeba diskuze kolem feminismu, kdy na jednu stranu byly, já nevím, kvóty v představenstvech a různé taková poměry, třeba jako vypjatě pojatá práva žen, a najednou slyšíme o koloniálním feminismu, což znamená, když si bílá žena stěžuje, že byla znásilněna Arabem, tak je kolonialistka. A takže prostě zdá se, že ten privilegium bylo odebráno a bude se přidáno jiné skupině. Ale to je taky vlastně starý evropský koncept, že panovník nebo někdo jiný uděluje privilegia a zase odebírá. Co se týče těch samotných lidských práv, nebo toho, jestli vůbec jako mohou mít smysl, já bych se tady asi odvolal na Hannah Arendtovou, která říká, že je zapotřebí oddělit psychologické a sociálně psychologické myšlení o člověku od nějakého politického myšlení. No, když se na to podíváme z pohledu psychologie, člověk nikdy není svobodný. Vždycky v tom hraje roli nějaká mozková chemie a jeho výchova a tisíc dalších věcí, máme samou příčinnost. Ale přesto je svoboda politickou hodnotou a vnímáme, že když fungují soudy, tak je to lepší, než když soudy nefungují a podobně. Můj názor, který jsem vyjádřil ve své kapitole, je ten, že obecně je ten pojem přeceňován. Mám za to, že reálně má každý tolik práv, kolik je schopen si uhájit. A jestliže prostě zmizí moje schopnost si ta práva uhájit, tak fakticky mizí i ta práva a může být zapsaná v nějaké listině a stejně to nikdy nebude dodržovat. V tom smyslu je velice nešťastná a velice špatná segmentace společnosti, protože segmentace znamená, že už nehájí všichni ta společná práva, ale každý hájí práva jenom své skupiny a téměř žádná skupina není tak silná, aby svoje práva uhájila. A výsledek je tady vlastně, že není nakonec uhájeno skoro nic, nebo respektive možná, že se uhájí práva třeba na nezdanění manažerských bonusů nebo něco takového, ale to není to typické lidské právo, tak jak si ho řekne představovali
naši praotcové někdy v 19. století. Takže pokud by ta lidská práva měla mít ještě nějaký smysl nebo něco z nich být, tak já mám za to, že je to dobré jako vyjádření politických priorit. Ne do zahraniční politiky, ale do domácí politiky. A sice, že to je vyjádření toho, jak se díváme na svět, jako voliči nebo jako politické osoby, kde říkám, nejsem ochoten se smířit s tím, že někteří lidé, kteří pracují každý den od rána do večera, nakonec nemají na bydlení a na to, aby se najedli a nemohou se postarat o svoje děti. Odmítám se smířit s tím, že jsou tady lidé, kteří roky pracovali a teď někdy prostě jsou na ulici a není pro ně ani ubytovna. Odmítám se smířit s tím, že pro nějaké lidi nebude důchod. Odmítám se smířit s tím, že nějací lidé jsou v té situaci, že nemohou být na ulici, protože by se stali okamžitě terčem nějakého napadení. Odmítám se smířit s tím, že se intenzivně pracuje na likvidaci kultury, která, což také znamená, že mnoho normálních lidí ztratí schopnost nebo možnost normálně žít a tak dále. Prostě je to o nás, o tom, že se odmítáme s něčím smířit, jsme ochotni dát nějaké pohodlí, abychom se s tím směřovat nemuseli, něco riskovat, a teď bychom mohli spekulovat o tom, jestli je to otázka nějaké chemie v mé mozku, která způsobí, že se s tím nemůžu smířit, jestli to máme od stvořitele, nebo jestli jsou ty příčiny někde úplně jinde, jak to vzniklo historicky, ale fakticky to tak je. Myslím, že o tomhle jsou lidská práva. Je dobré si uvědomovat také, že jsou historicky podmíněná, že možná za 70, 100, 150 let budou tyhle priority někde úplně jinde a že před 200 lety by ty priority byly někde jinde. Můžeme naprosto rozumět tomu, že v Číně mají ty priority úplně jinak postavené a že v Africe mají ty priority úplně jak postavené, nemluvím o islámských zemích, ale není to prostě něco mimo čas a prostor. Takže asi bych souhlasil s kritiky v tom, že vymyslet lidská práva jako cosi metafyzického nebo něco, co je fyzikální vlastnost člověka, že to je prostě blbost. Vždycky to závisí na společenském kontextu samozřejmě. A jenom taková zajímavost, všimněte si, že když čtete americkou deklaraci nezávislosti, což je vlastně takový ten klíčový lidskoprávní dokument, by se mohlo říct, že mezi těmi právy, které tam jsou zmíněny, vůbec není zmíněn majetek a žádná majetková práva. Ne, že je to tam málo, vůbec to není zmíněno. Já když jsem vzal ty klíčové odstavce z deklarace nezávislosti a pověsil tam tu Facebook, tak mi lidé psali, že jsem komunista. A ukazuju na tom jenom, jak se prostě v kontextu dějin a nějaké společenské situace, jak se v kontextu té společenské situace prostě mění to, co je priorita, to, co je vnímáno jako něco důležitého. A myslím si, že to je normální, prostě jsme civilizace, která se vyvíjí a která ty věci vidí různě. Takže děkuju za příležitost se na té knize podívat. Užil jsem si to, tu kapitolu, kterou jsem tam napsal, pro mě byla i myšlenkově velice zásadní, je to jedna z nejzásadnějších věcí, co jsem napsal za poslední roky. A doporučuji to celé ke čtení, protože opravdu je tam strašně moc těch různých pohledů z různých stran, které se do mého soudu pěkně doplňují. Děkuju. Já jsem ráda, že Petr Hampl zmínil, že téma lidských práv je v této knize popsáno opravdu z mnoha úhlů pohledu a vyváženě. Kniha je rozdělená do základních tří částí a lidským právům se věnuje právě z pohledu společenské moci, z pohledu práva, ale také z pohledu metafyzického. A právě v té části metafyzické má svoji kapitolu Michal Semín, takže mu tímto předávám slovo. Prosím, Michale. Děkuju. Dobrý večer. Takže nyní to, co si Petře označil jako blbost, je moje teď lidské právo vás přesvědčit o opaku. Jo? Tak vy jste všichni přede mnou upozornili na různé rozpory, které v tom konceptu lidských práv v poslední době spatřujeme. A já se této základní myšlenkové linky budu držet, a svedu to na takovou, pokusím se určité zobecnění, nebo sejdeme na trošku filozofičtější rovinu. A že my vidíme, že žijeme v době, kdy ta lidská práva skutečně hypertrofují.
když se to těmi lidskými právy kolem nás jenom hemží. S postupem času se objevují práva nová, dosud neznámá, navíc v takové konfrontační poloze, jako prostředek politického boje, také nové emancipace a podobně. A jenomže tato ta extenze lidských práv, to jejich rozšiřování, bobtnání, je vnitřně rozporná. Třeba v té dnešní ideologii těch práv sexuálních menšin. Tam je ta abecední extenze, že jo? Já nevím, co budou dělat, až dojde abeceda, ale si nějak poradí určitě. A myslím si, že nemají právo se vůbec lidských práv v tom, za co tedy bojují, dovolávat. Proč? Když hovoříme o lidských právech, hovoříme o člověku. O člověku a taky o spravedlnosti. My se vlastně ptáme, jak máme přistupovat k druhému člověku. A to mezi sebou navzájem, ale taky mezi společností a jedincem. A jedincem a společností. Tedy jak k němu přistupovat, jak mu po právu náleží. To je smysl toho, nebo bychom předpokládali, jak Petr říkal, že jsme to brali všichni jako samozřejmost. Takhle nějak jsme tomu rozuměli. Uplatnění spravedlnosti ve vztazích mezi lidmi, že? Ale tohle všechno předpokládá nějaké pojetí člověka. No. Kým je člověk? Jestli je nějakou plnohodnotnou substancí, takže nějakou bytostí, která má svoji vlastní ontologickou autonomii, nebo existuje jenom jako nějaký takový případek, akcident, který je podřízen nějakému vyššímu celku, takové to pověstné kolečko prostě v tom stroji a smysl vlastně toho kolečka je jenom naplněn tehdy, když to kolo jako takové, jako celek funguje. Čili proč to říkám? Pojetí lidských práv má antropologický pozadí. Je odpovědí na otázku, jak rozumíme tomu, jakou hodnotu má lidský život. Kým je člověk? A Petr tady zmínil, Petr Drulák a Ilona taky, že ten koncept lidských práv vlastně vzniká v době, kdy se ten západní, ten náš svět myšlenkový, filozoficky odvrací, odklání od té metafyziky. Tedy od filozofie, která v té struktuře bytí vlastně identifikuje, nalézá to, čemu filozofé říkají esence, neměnné esence. V tomhle případě esenciální určení člověka, tedy to, co činí člověka člověkem. A to s nadčasovou platností, to znamená jako metadějně. Člověk je člověkem bez ohledu na to, v jaké době žije, v jaké kultuře nebo civilizaci se nachází. A má-li být člověk, máme-li ho identifikovat jako člověka mezi ostatními bytostmi, no tak ta jeho esence musí být neměna. A novověká filozofie tomuhle tomu pohledu na člověka kopá hrob, proto taky samozřejmě v závislosti na rezultátech té novověké filozofie jakoby máme otazníky vůbec nad tím celým konceptem. Jednak narůstá skepse k možnostem lidského poznání. Jestli vůbec jsme schopni poznat realitu takovou, jaká je. A v oblasti právě té filozofie bytí, té ontologie, začíná dominovat co? No dějinnost. Dějinnost. Vlastně absolutizace změny. Všechno se mění, všechno se proměňuje. Všechno podléhá změnám. I v těch nejhlubších vlastně strukturách bytí. No, to staré řecké pantarei, vše je v toku, vše se mění. Takže i v těch nejzákladnějších strukturách lidského života není žádný invariant, nic, co by se neměnilo. A pokud ale přistoupíme na tenhle ten nespoměrně rozšířený, ono to má svoje vulgární podoby a pak to má svoje ušlechtilé podoby v těch katedrách, na filozofických fakultách a podobně, tak to ale má fatální důsledky pro koncept lidských práv. Ale i pro samotné určení hodnoty lidství. Protože již není přirozenost člověka něčím trvalým, něco, co je dáno zvenčí, tak může dáno jak? Jedině nějakým sebeurčením.
Že si ten jedinec sám vlastně vydefinuje hodnotu svého života, vůbec konstituuje svoje vlastní lidství. Na této individuální, atomizované úrovni. Prostě mám právo být tím, čím chci. Ne? To je přece jedno z takových takový moto nejen mladých lidí, mnoha mladých lidí. A teď nemyslím jako výběr životního povolání nebo nějaké životní cesty, ale na úrovni právě toho samotného bytí. A v takovém případě já prostě nemohu potom vznášet nárok vůči někomu jinému, protože on se zase konstituuje podle sebe nějak jinak. Takže tady jsou potom jenom ty atomy, které vlastně mezi sebou nemohou absolutně najít nic společného. Že každý definuje svoje lidství jinak. Abych nemluvil jenom tak abstraktně, tak já vám dám konkrétní příklad. Je ze včerejšího deníku Standard. To je velmi dobrý politický, zpravodajský portál internetový na Slovensku. A tam je jejich reportérka z Berlína. Píše reportáž o tom, jak německý parlament teď má v prvním čtení a ve výborech zákon o sebeurčení, se to jmenuje. Zákon o sebeurčení. O co tam jde? No tam jde o to, že každý Němec si může alespoň jednou za rok změnit své pohlaví. Nikoli na základě nějakých lékařským, prostě jenom se rozhodne a zajde na úřad a změní své pohlaví. Takže je možný, třeba, že jo, aby žena v průběhu těhotenství změnila pohlaví, aby svoje dítě mohla porodit jako muž. A podle navrhovaného zákona bude v budoucnosti přímo zakázáno, je to tam výslovně uvedeno, takovou osobu označovat za matku. Kdo nebude respektovat tohleto to označování, to sebeurčení těch atomů, tak mu hrozí pokuta ve výši 10 000 eur. Státní tajemník a splnomocněnec vlády pro queer otázky Sven Lehmann ze strany Zelených dokonce požaduje, aby to bylo trestné i pro členy rodiny a děti. Když i děti nebudou respektovat, že prostě z maminky je táta, tak i to dítě prostě by mělo být nějakým způsobem prostě potrestáno. Ne, já bych tady je spousty takových dalších jako špeků, jo? Ale já myslím, že chápete, o co jde. Prostě došlo to do těch trapných konců, o kterých mluvil Petr. Jenom si nejsem jistý, jestli jsme ještě na konci. Nebyl bych ještě takovým optimistou. Má-li tedy vůbec smysl hovořit o lidských právech? Tak tvrdím já, třeba na rozdíl od mých některých přátel, že jo? Tak si myslím, že jenom v tomhletom metafyzickém kontextu. V té esenciální zajištěnosti lidství. Protože v rámci jakýhokoliv relativismu, mírnýho i tak těžce pokročilýho, jako v tom Německu, tak se ta lidská práva vlastně obsahově, oni anihilují, oni se rozpadají. Oni nemají vlastně na čem stát. A když bychom přistoupili na to, že vlastně jenom tak se dají nějak hájit a zachránit, tak ono jich ve skutečnosti bude málo. Tam nebude právě, to nebude extendovat. Kdyby v té společnosti bylo většinové přesvědčení daný tím, že prostě jsou tři nebo čtyři základní práva, ještě lépe ty svobody, o kterých mluvil Petr, to znamená právo na imunitu od toho, abych já byl tlačen do něčeho, co nechci, no tak ta společnost by fungovala úplně jinak. Čili proto já jsem taky v tom svém příspěvku, kde se vlastně zamýšlím nad těmito rozpory vlastně filozofickými, tak docházím k tomu, že vlastně ty novověké deklarace lidských práv, ať už je to z té francouzské revoluce nebo později OSN, takže ve skutečnosti vlastně nepřináší nic, jako co by tu lidskou společnost opravdu pozvedlo. Ono sice hájilo nějaký skupinový práva tehdejší nebo v
rámci teda toho sporu o různé pravomoci v rámci prostě toho politického uspořádání a nastupující vlastně měšťanské třídy, že právo na jejich majetek a podobně. Ale že ve skutečnosti my můžeme vlastně ten koncept lidských práv uhájit jedině metafyzicky nebo transcendentálně, a proto jsem si dovolil takovou smělou myšlenku v závěru toho mého příspěvku, že vlastně ve skutečnosti první deklarací práv člověka je biblické desatero, kde se sice říká, co nemáme dělat, ale je to anebo co taky máme dělat, ale je to dáno právě s ohledem na to, aby bylo chráněno to právo člověka žít tak, jak má. A jo, když máme nepokradeš, tak co se tím říká? No, tím se říká, že já mám právo na to nebýt okraden. Jo? Nikdo tam o právech nemluví, ale v zásadě implicitně se to předpokládá. Jo? Nesesmilníš, prostě moje žena má právo nebýt obtěžována naším sousedem. Já tímto zdravím našeho souseda. A rovnou se mu omlouvám za ten blbej, virtuální příklad. Jako. A, jo, čili myslím si, že jediná možnost, jak ještě vůbec tu myšlenku hájit, je prostě v tomhletom transcendentálním významu. Jinak si myslím, že to jako skončí jako tím blázincem, jako v tom Německu. Tak děkuju. Je nás tady dnes opravdu hodně. Já vám děkuji za váš zájem o jednak o to téma lidských práv, ale hlavně konkrétně o naši knihu a tím vlastně i o práci našeho spolku Svatopluk. My si teď dáme přestávku. Ve 6:45 bychom pokračovali. Já doufám, že tady zůstanete a otevře se živá diskuze. Prosím, můžete teď občerstvit tenhle. Se vytvoří dlouhá fronta. A my to tady máme. Já tady mám právo, ale to je ta povinnost. No, jo. Vedete přihlášky do diskuse? Takhle to já nemusím, přihlášte se, my budeme potom dávat mikrofon a bude se diskutovat, tak já na vás budu pamatovat. Můžu se vás zeptat, já budu muset odejít, ale jako je nějaký kontakt na ty další akce, a tak máte někde programy, nebo kde se dělá? Ahoj, jak se vstupuje do vašeho spolku Svatopluk? Normálně podáš přihlášku, je to na internetu. Jo, dobrý, no. Vyplníš tam nějaký údaje, pak ti tajemnice odpoví. Jo. Jak ti je, jak se má? Jo, tak my důchodci jsme na tom dobře, jo, zatím. A já tam nemám nic, prostě na těch bezpečnostních studiích máme málo studentů. No jasně, jo. Tak. My tam dominantně máme právníky. Já to ještě jednou zkusím na Smíchově, ale tam je to taky
Každý, kdo tam je, říká, sice mají studenty, ale 10-5 to řízení je šílený. No. To bylo vždycky špatné. No, tady asi řízení bych říkal, že je lepší, aspoň doufám, ale studenty máme jako málo, no, my tam máme propady neustále. Mají studenty, nevím, kde berou, jak to dělají, řízení přes sítě. No tak upřímně řečeno, jako my to máme mizerný, to obchodní politiku, ale já bych udělal obchodní ředitele, jo, ale prostě... Na ujaku taky Chalupka nebyl schopen ze studenty říct, ale to bylo ideální. Ale jako na těch bezpečnostních, jako ten zájem tam je, jo, ale je to pořád zajímavé. My tam hlavně máme jako, prostě, že chtějí, aby šli policii k armádě a tyhle ty, že jo, a ty studenti prostě... Tam byly mi to mají, to má kapacita, ty kterých tady už to mají většinou. Právě. Takže jako... Já jako spíš budu říct ekonomii, jako makro, mikro a tyhle ty věci a jinak tam mám jako úplně. A s těma lidskýma právama to je takový divný, co se tady myslí povídat. Tak je to takový jako, je to takový abstraktnější téma asi než ta první knížka. No. A tak jsem ráda, že to píš. No jasně. Takže si tam najde něco. Každé něco. No já musím jít. Jasně, já se tam zkusím přihlásit. No, určitě, kdyby to nešel, mi napiš, jo? To vyřeším. My jsme se neviděli tady vždycky z já si pořád neuvědomuji, kolikátýho, já mám pořád protože listopad, jako já jsem se ještě nezorientoval. Dneska je mi kůlda, samozřejmě. Já se tady nebudu pét, hele. Dobrý, slyšíme se? Dobrý večer, já vás jenom chci krátce upozornit, teď o pauze. Budou i... Tato kniha bude představena i v dalších městech. Já vám přečtu datumy, ale bude to i na webu Svatopluku. Webová adresa Svatopluku je www.svatopluk.cz, jako zapsaný spolek, svatopluk.cz. A tedy, teď v sobotu 9.12. bude v Táboře, Centrum Univerzita Tábor, tam bude večer se Svatoplukem a tam bude tedy tato kniha také k prodeji. Na tomto večeru vystoupí, nebo budou přednášet Petr Drulák, právě na téma lidská práva a politika zprava i zleva, profesor Jaroslav Turánek, ten bude mluvit na téma COVID-19, pandemie lží a selhání elit. A také právník Ondřej Dostal, ten vystoupí na téma COVID, práce a společnost, zátěžový test. Takže již tuto sobotu v Táboře, pokud byste měli zájem, tak se můžete přijet podívat, bude to od 16 hodin. Dále bude 19. prosince Bratislava, to je v plánu 19. prosince, přesný čas zatím nevíme, a 20. prosince Ostrava, v lednu bude Brno a 12. března od 17 hodin Plzeň, městská knihovna. Takže podrobnosti budou na webu spolku Svatopluk a to je zatím ode mě vše. Děkuji. Prezentaci na téma, jak se ty terminologické zkušky, takže pamíte v tom českém rádiu 18, 12, 13, 14, určitě, no. Tam mám asi já někde. Já si počím. Prosím, vaňte si tu pojď, ne, moment, já vám ji otevřu. Vy máte trošku aha, ale já už jsem tady ukradla, já už se jít. Tady stačí si mnoho, takkoliv. A můžete taky zrovnat. Po určitě. Určitě, já to říct nebudu mít ani o to dělat, já mám zatím takový jako... Naše zvyklost je, že tak během jednoho a dvou dní dostanou tu prezentaci. Tak já můžu dát dneska, to není problém. Já to nechci dávat předem, protože... To je tak fajn, takže jako... Můžete nejlepší vytištěnou prezentaci, pokud je důvodně, to je tak fajn. Chcete věnovat nima na podpis? Já jsem ho chtěl, jako ne, jako podpis. Vy jste
někdy věnování, tak jsou to věnování. Jak to hládáme? Myslím si věnování. Jo, tak já tady nevím, takže jo. Děkuji za ten příspěvek, ne, no, něco podněte. Už se na to těším, asi si to spálně necháváme. Jo, tak bych trošku ještě dostal insight. Dobře, jdete teď, protože já musím učit. Vy vás neznáte. Martin Zavadil, jo? My se známe. Já myslím, že jsme se už viděli. Samozřejmě, na Jugmarovce. No jasně, já si říkám, že vás vidím. Já jo, no samozřejmě. Je to pro tebe. Vím, že já se teď musím počkat, až mi paní docentka vrátí. Ne. Určitě někdo z mé rodiny, jednak Jirka byl můj otec, ale byl to lékař, takže to určitě nebude on. Já jsem vám sebrala tušku, pardon, já už jsem na těch klaus. Nemáte to před ním vkládat, pak to bude dopadat. Ale my se uvidíme, možná ne, neuvidíme. No my se právě nosíme lidi. Nevím, mám s vámi řeč. Ale hlavně mikrofon, aby se nezapomněl. Tady někomu jsme pohledali knihu. Když tak zkuste tam někomu. To je tahle knižka. Já si ještě znám hudbu. Vlastně tady je knihka paní. Já mám. Mě furt zima. Já jsem ho se super, děkuji moc. Pohody tě vás. Na bojiště, protože je to radši, aby to nezlo.
Pozor, je to mokrý tady, jo. Pozor, mokrý. A můžete tam napsat na Daně a Jaromírovi. Ten hrnek jsem rozlil, jo. No, ten hrnek byl tak jako postavený, že ta paní, která ho našel před hlavou, jo. Daně a Jaromírovi. Jo, děkuji. Tady pořád zkusekte, já to jdu. Já si tady nechám mobil, jo, Petře, ale jdu do toho. Ahoj, Petře. Já bych se ráda přihlásila do diskuse, ale brzy, protože pak přijít na Lenku Procházkovou. Jo. Tak já to tady podepíšu nějak, jo? Nebo jak to mám? No, co chceš. Jo. Tak já zkusíme teda s vámi věci na to tam. Já se to povím. Jo. Ale tohle je ten mikrofon, který je pro ty lidi. Já i Marie. Když do toho mluvíte hodně z miska, tak to chce. Já jsem na hluchuji, tak můžu vás poprosit. Ještě já tam jste končili, jo. Před těmi 14 dny, tak jste mluvil o tom druhu, že stát musí mít vojsko. Počka, máš vás v botě. A já jsem si pak uvědomil, že vlastně třeba v Marseille 50% Česka muslimů. Prostě v Marseille? Vlastně no. Mají francouzský občanství. Buď to bude mít povinnost, nebo minimálně právo vstoupit do vojska. Vlastně. Vrstva. Ano, se stát, že se tady vybuduje vojsko z Izraelu. Vycvičejí se lidi a oni se pak byli budoucí ministři zahraničních věcí, případně prezidenta Českého. Ano. To závisí se bojíte, že ty Arabové prostě... No, Erdogan vyskne, oni se obrátí. Musí z nich napřed vytvořit Francouze. Musí z nich v té armádě vytvořit Francouze. To se dřív dělo, že armáda byla... Ano, dřív dělo. Ale o nich mi vůbec neříkají, oni jako mají asi 10 kladníčků. To mě dojalo, že musíš. Když jste se tak rozjel, tak vás poprosím. A možná i paní docentku poprosím. Ano, určitě. Už mám váš podpis v té sudezejtě. Děkuji moc. Tak, já už máš vrátím. Takže co? Že vrátím tušku. Jo, tady máš tušku. Já jsem taky někomu musel. Já jsem si půjčil od našeho toho člověka. Jo, tady máme taky tušku naši. Tak já bych tam teda za něho teda nemal.
To byl tak nestavený. A to se stane. Já se dostane, tohle je tvoje? No, já nevím, který pití je moje. Jo, tak to už nevím. Vás hledám. Myslím, že tohle se stává. Ale tohle je za svý, nebo já jak na tom jsem? Pořád? Ale tak asi to zajímá. Janí, já tak dejně řekni otázky nejdřív na mě, že já jsem se musím odpálit. Dobře, dobře, dobře. Já musím si učit. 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 Já musím Včera jsem tam dostal já třeba si tam dám jenom za udělení. Ilona Šindlíková mě poprosila, aby mohly být otázky nejdříve na ně, protože bude muset odcházet brzo, takže prosím, kdo má první otázku, kdo chce zahájit diskuzi. Ale moment ještě jenom technicky, my vám vždycky podáme mikrofon, aby byla otázka slyšet a abychom věděli, o čem se diskutuje. No totiž já se omlouvám, já nemám otázku, já mám... Funguje to. Nefunguje, jo? Funguje to. Funguje to. Tak prý to funguje. Já to teda neslyším, no ale já blíž. Dobře, blíž. Tak jo. Ještě blíž. Nahlas. No, já bych... Na záznam, jo? To není na pozvučení sálu. Jo, takhle, aha. Takže já bych měla takový malinký tři poznámky. Já myslím, že je nutné se vrátit k původu těch lidských práv, protože... Dobře? No, ale to zase... Jo. Protože vnitř, jak si spotřeby, veliké spotřeby, vnitř jako reakce na feudální společnost, která tedy nefungovala ve prospěch většiny lidí a ve prospěch společnosti a národu. Takže to je velice podstatné, že to byla reakce na situaci, která opravdu utiskovala většinu lidí, než celý stav, který tvoří většinu. Z tohohle toho plyne druhá poznámka, že, a ta se týká té sociální oblasti. Ještě do obou dvou mikrofonů. Jo, do obou, no to já tak to už je skoro legrační. No, takže ta druhá poznámka se týká sociální oblasti, jak jsem řekla, a týká se toho vykořisťování lidí a toho, že tedy na úkor práce většiny lidí, zvláště těch nevolníků, ale vůbec i svobodných lidí v průmyslu a tak dále v 19. století, tak jak si bohatla ta vrchní vrstva, která měla veliká privilegia i politická. A Masaryk formuloval v české otázce názor, že tahle ta situace, kdy dochází k velikému vykořisťování lidí, je vlastně krádež. No, on vycházel velmi často z těch základních křesťanských principů, takže hledal otázky i tam a jak si to formuloval, že ta bída těch lidí, takže to je v důsledku krádeže vlastně těch hodnot, které vytvářeli, ale které si přivlastňovala ta podnikatelská vrstva. A teď jsem chtěla třetí poznámku, ale já jsem ji zapomněla. Tak časem se k tomu dostaneš třeba. No já musím odejít totiž, no. Takže ale děkuji vám. Tam byly nějaký hlasy, tam byly dva hlasy. Byla otázka, zazněla otázka, chcete reagovat? Dobře, byl to komentář. To znamená, že dáme, tady pán se hlásil a potom ještě vzadu. No takže se dělíme o jeden mikrofon.
Já s dovolením zůstanu sedět, abych viděl do papíru, kde jsem si udělal poznámky. Jednak se tady mluvilo o tom, že Česká republika je stát a my jsme na základní škole, tuším v 8. třídě, měli občanskou výchovu a tam nás učili, že stát má hranice, že má armádu a že vymáhá právo. Byť teda říkali, že to právo je právo vládnoucí třídy. Když bylo feudální právo, tak to bylo právo feudála, když byl teda takzvaný socialismus, tak to bylo právo, které si vymohla komunistická strana. A tyhle ty atributy podle mýho dneska Česká republika nesplňuje, takže si myslím, že to stát není. Potom teda lidská práva, to mně přijde jako právo s přívlastkem. A že když je přívlastek, takže to není právo, ale něco jiného. Tehdy teda v té 8. třídě jsme se učili o chartě OSN a tam byly nějaký ty lidský práva definovaný. A myslím si, že byly hodně menší, než se definujou dneska. Každopádně teda to právo, jak já bych si ho představoval, by mělo být především rovný pro všechny a v té rovnosti toho práva pro všechny, ať už ho stanovuje kdokoliv to právo, tak v tom bych viděl teda to lidský právo. Byla tady řeč o důchodech. Pokud vím, tak kdysi panovala mezigenerační reciprocita, že rodiče se starali o děti a potom, že se děti starali o rodiče a Bismarck zavedl důchodovou daň, aby mohl financovat armádu a od té doby se mluví o důchodu, ale důchod není teda lidský právo podle mě, ale je to smlouva se státem, kterou teda si stát vymohl tím, že strhává pojistné. Takže když strhává pojistné, tak pak je povinen jako vyplácet důchod. Ale ne z titulu lidského práva, ale z titulu té smlouvy. Tak jestli by bylo možné teda na to nějak reagovat. Určitě se sbíráme vždycky víc otázek a potom na to budeme reagovat. Tam předtím, co jsem si vzpůsobil. Ne, tam máme dotaz. Marie, máme dotaz tam. A potom paní, ale to dáme další. Pavel Tuček, dobrý den. Já jsem tu knihu ještě nečetl, nechal jsem si to až po této přednášce, protože bych rád měl co největší vhled a děkuju všem autorům za to, jak ve stručnosti dokázali tu svoji motivaci pro ty svoje kapitoly nám představit. Já osobně, mě tam ještě chybí, ale možná se to v té knize dočtu, jakási syntéza, proč se to vlastně celé děje, protože jsou tady různé pohledy, jestli to je dobře, špatně, z jakých různých oblastí. A přijde mi, že nejblíže tomu je Ilona Švihlíková tím, že vlastně ukazuje, že na sociální práva se vlastně úplně zapomíná, že to je něco, co je téměř tabu a že vlastně celé se to možná děje kvůli tomu, aby se ta ekonomická moc a ten establishment prostě udržel. Vzhledem k tomu, že jste tady všichni potvrdili, že třeba v zahraničně politických právech je to lidské právo používáno jako klacek, hegemonem z naší části světa, civilizační, to znamená Spojenými státy, tak když se nad tím zamyslím, tak i vlastně už před mnoha set lety, kdy Američané začali s Brity bojovat proti otrokářství, abolicionismus, otázka, jestli to bylo motivováno lidskými právy jiné rasy, černochů, anebo jestli to náhodou nebyla soutěž s jinými impérii, jak je prostě ekonomicky zničit, protože jestliže ještě před 50 lety ten rasismus ve Spojených státech samotných byl velmi silný a černoši nemohli ani na univerzitu, tak možná si asi odpovídám sám na to. Nicméně mě by právě zajímalo, do jaké míry ta atomizace tím, že každý vlastně chce mít nebo má mít svoje pohlaví a tak dále, jestli to není opravdu o tom
co nejvíc tu společnost rozmělnit, protože samozřejmě v jednotě je síla, toho se všichni bojí a v podstatě i ten marxistický socialismus, o kterém mluvil tady Petr Hampl, tak vznikl jako reakce na ten protokapitalismus, který vlastně velké části společnosti nechával stranou toho zisku. Jinak jedna teda hypotéza, kterou bych rád si nechal ověřit, že to skutečně je, tak jak říká Ilona, že to je teda otázka toho establishmentu a udržení u moci tím, že vlastně nastolí otázky, na které se nedá odpovědět a tím rozmělní společnost. Druhá věc je, že i na takové věci, jako je změna pohlaví, když už se opravdu budeme snažit udělat důsledně, tak aby to bylo vidět, tak já můžu přinést nějaký vhled třeba z biologie. Je to ohromný kšeft pro farmaceutické firmy, protože samozřejmě, když chcete změnit přirozenost nějakého organismu, savce, člověka, tak je to otázka vysokých dávek chemických látek, především hormonů, aby to vůbec nějakou chvíli vydrželo. To znamená, je to i z toho pohledu se na to dá nahlížet jako velice zajímavý kšeft. Děkuji. Děkuju. První dáme slovo Iloně Šindlíkové, prosím. Tak, děkuju za dotazy. Už jsem naznačila, tak si myslím, že to ignorování těch sociálních práv má svůj původ v tom, že stát by musel aktivně prostě vytvářet svoji hospodářskou politiku a manevrovací prostor pro ní, což tam narazí na ty zájmy a velmi často to ta vládnoucí vrstva nechce, protože třeba ty zahraniční zájmy sdílí nebo jsou jí podstatně blížší než ty zájmy toho domácího obyvatelstva. Ale určitě tenhle ten partikularismus typický pro ty liberální progresivce, kdy se hledá vlastně každý detail, co kdo koho odlišuje a co kdo má jaký prostě minoritní práva, slouží k roztříštění té společnosti bez sporu. A myslím si, že je to do značné míry velice sofistikovaná technika na ten rozděl a panuj, což je jako dlouhodobá osvědčená taktika, tady se vlastně používá taky. A do značné míry se hlavně ta relevance přikládá tématům, které vůbec relevantní nejsou. Jo? To znamená naprosto zbytečné otázky, často otázky, které patří do soukromí, to znamená, které vůbec neměly být politizovány. Nebo otázka prostě sexuálního života podobně je prostě soukromá věc a nemá to podobně politikum. A tím, že se to do té politiky tahá, tak to vytváří prostě nějakou jinou osu konfliktu a podle mě do značné míry proto, aby se prostě otupila jako ta socioekonomická konfliktu. A hlavně, aby se jako zamlžilo, což je hrozně důležité, protože ono je to vidět čím dál víc, ale i tak, aby se prostě zamlžilo, kdo jsou ti skutečně mocní tohoto světa. Jo, to znamená, tohle je podle mě jedna z těch taktik, které se používají a nutno říct, že úspěšně. Bohužel to vidíme hodně u té mladé generace, která prostě je tím, nevím, jestli okouzlená, ale myslím, že minimálně má tu tendenci hrozně pochybovat o těchto základních věcech a vlastně se neustále zaobírat sama sebou. A tenhle ten individualizovaný přístup, kdy se ptá, jako jestli jsem holka, kluk, nebo se dneska cítím jako želva, nebo já nevím cokoliv dalšího, tak vlastně odvádí od toho vnímání těch společenských problémů, což je vlastně to prostě tu radikalitu ty mladé generace, protože se obsesivně zaobírá nějakýma svýma pseudoproblémama a jako oficiálně trpí, že jo, a prostě jako všem sděluje, jak trpí a to se na někdy křivě podíval před 50 lety někdy, jako jo, vrací k tomu zpátky a podobně. Jo, to znamená, ono to tlumí tu jejich případnou radikalitu a zároveň to umožňuje tu radikalitu vést určitým směrem, kdy se potom lepí na silnici a podobně, jo. A tam se to daří, myslím, že velmi dobře teda, bohužel, jo. To znamená, tam ta indoktrinace, která probíhá kvůli řadě neziskových organizací, vlastně od velmi útlého věku, možná už od mateřské školy, je velmi silná. Je velmi silná ta indoktrinace. A jak říkám, staví ty priority pro ty mladí lidi, kterým oni intenzivně podléhají. Tady máme třeba Dominika, ale je tady spousta dalších lidí, kteří mají zkušenosti s výukou na základních a středních školách.
a prostě ví, jakým způsobem to tam funguje a vlastně kolik mladých lidí pochybuje jako o svý základní identitě, což je pro mě něco naprosto děsivýho. No, protože ve chvíli, kdy nevíte, co jste, tak těžko se budete nějakým způsobem jako politicky, kolektivně organizovat, že řešíte jako jenom vnitřně neustále sami sebe. K té druhé otázce, myslím, že jako máme asi různé definice státu. Pro mě je důležité ten rozdíl mezi státem de jure a státem de facto. To znamená na jedné straně to, že existuje stát v nějakém právním vymezení a že má vlaječku a že je členem OSN, je jedna věc. Ale druhá věc je, do jaké míry ten stát má reálnou moc uskutečňovat ty role. To je otázka, které role to jsou, ale já si myslím, z mého přístupu, že to je i role ekonomická, to znamená, že nelze naplňovat politickou svrchovanost bez ekonomické svrchovanosti. A tím se vlastně dostáváme znova k té otázce naplňování sociálních práv, i když my jim vlastně tak nemusíme nutně říkat. Já jsem to použila vzhledem té knize, ale samozřejmě můžeme hovořit prostě o prostoru pro naplňování, zvyšování životní úrovně občanů a pro prostě elementární sociální spravedlnost. Jo? To znamená, ten termín sociální práva je v souladu se zaměřením té knihy a v souladu se zaměřením třeba právě deklarací Mezinárodní organizace práce, ale ne nutně musíme my to definovat takhle sami pro sebe. Tam je důležitý ten obsah. Jo, ten obsah a ta reálná moc toho státu, to znamená i ta jeho ekonomická svrchovanost. Znovu se musím k tomuhle klíčovému tématu vrátit. A proto jakoby je i méně relevantní ta otázka, jestli důchody jsou lidské právo. Já úplně nevím, jako v jakém kontextu to zaznělo, takže jako já mám vždycky problém, když je jedna věta a teď někomu někdo něco řekne, jak to mám úplně komentovat, že když nevím, jako v jakém souboru prostě odpovědi to zaznělo, tak je to takový těžký na to reagovat. Ale obecně za to prostě je to smlouva mezi občanem a státem. Jo? A ten důchodový systém, já si myslím, že jeden z těch hlavních motivů byla v té době, to znamená ten bismarckovský motiv byl podle mého názoru velmi pragmatický, udržení sociálního smíru ve společnosti za situace, kdy výrazně rostla popularita těch levicových subjektů, komunistů a sociálních demokratů, kteří v té době ještě byli sociální demokraté, ne jako dneska, a skutečně prostě se zasazovali o ty práva pracujících. To znamená, tady vlastně to byl pokus, jakým způsobem dodat určitou stabilitu a jistotu, ne proto, že by bychom měli sociální cítění, to určitě ne, ale prostě proto, že pragmaticky chápal, že pro rozvoj Německa to bude potřeba. Na mého názoru. A následně samozřejmě vidíme, že ty pojistné systémy, byť v různých podobách, se rozvíjejí v řadě těch vyspělých zemí. Ale myslím, že ta reakce zase byla signifikantní v tom, že je tady jako nějaký nárok, ale v tomhle případě ten nárok je jako velmi intenzivně podložen tím, že vlastně občané jsou nuceni do toho systému platit. To znamená, tady je automatický nárok vlastně i na nějaké jako základní pojistné bázi. Jo, to ani jako nemusíme argumentovat tím, že něco jako je nebo není lidské právo, nebo jak se k tomu stavíme. Tohle je skutečně jako by do značné míry kontrakt mezi státem a mezi občanem. Ten problém je zase u té ekonomické svrchovanosti, že ten stát nechce. Ne, že nemůže, že ho nechce plnit prostě a hledá řadu důvodů i pod tlakem velmi mocných finančních skupin, aby tenhle ten svůj závazek plnil nebo ho plnil prostě v menší míře. Jo? Já si myslím, že to téma ekonomický, nechci být, že to vidím všude za každým rohem, ale skutečně mám pocit, že to je téma, které se prolíná řadou toho, co tady bylo řečeno. Jo, že ten stát se dostává, ať už omylem, anebo vlastní vinou, pod tlak právě těch mocných ekonomických skupin a že nechce, nebo nemůže, nebo obojí prostě prosazovat to, čemu třeba OSN říká sociální práva, ale co můžeme prostě i definovat jako základní podmínky pro sociální smír. Děkuji. Zůstáváš tady, nebo budeš otázky? Já jestli ještě jsou otázky, ale bych se jinak odebrala. Ano, bude další, ale teď ještě se zeptám tady pánů, jestli budou chtít také reagovat. Asi ano, předpokládám, tak to Michala nejdřív tobě slovo a potom budeme pokračovat. Tak krátce, zvlášť k tomu, co jste, Pavle, říkal vy, Pavel Tuček, to jsou velmi užitečné postřehy, pochopitelně my
že asi všichni dobře uvědomujeme, že ti, kteří přichází s touhletou, s tou extenzí těch lidských práv a narůstání těch sexuálních menšin, to nejsou lidi, kteří sami trpí podobnými představami. Jo, to je to rozděla panují, to je prostě vytvořit té společnosti, to, čemu Václav Bělohradský říká, identitární chaos. Jo. Čili vlastně vyvolat ty pochybnosti a tím pádem, kterou na to řekla úplně dokonale, jo? To znamená, že se zabývají ty lidi sami sebou, prostě vůbec potřebují se najít nějak a tudíž se nezajímají o ostatní věci kolem nás. A to je prostě umyslný, řízený proces, to prostě o tom není sporu. A myslím si, že to souvisí s tím, na co jste poukázali, na ten kapitál, protože pokud skutečně takovou tou myšlenkou v pozadí toho globálního kapitalismu nadnárodního, tak je víceméně tím cílem je neomezený zisk, tak ten kapitál přirozeně expanduje, hledá nové odbytiště, hledá prostě nový. A samozřejmě, že jste mluvil o tom kšeftu, že prostě větší kšeft je, když vyrábíte spodní prádlo pro 20 pohlaví, než jenom pro dvě. Tak já teď předám slovo ještě Ivoně, ale se rozlouší. Tak já se omlouvám, že už musím pádit, ale moc děkuju, že jste přišli na prezentaci knihy. Máme s toho velkou radost, tohle je velký sál, tady se ho podařilo naplnit, tak s toho máme jako autoři samozřejmě radost a budu ráda, když budete dál sledovat aktivity spolku Svatoplu, protože jak už tady Jana i Petr naznačovali, tak ještě máme před sebou hodně práce a řadě témat se chceme dál věnovat. Takže děkuju a omlouvám se, že už musím odejít, ale snad se vám prozatím ta akce líbila a budete se společně těšit třeba i na záznam, který pak bude na našem YouTube kanálu. Děkuju. Já asi jenom dvě drobné poznámky. Jestli můžu. Jednak tady několikrát zaznělo o tom zisku a podobně. Samozřejmě to je pravda, ale na druhou stranu v životě to tak chodí, že ani žádná dobrá věc se neprosadí, pokud taky zároveň na ní někdo nemá zájem a často velmi zištný zájem. Takže je dobré vidět obě stránky té věci, že to, že řekněme na zrušení otroctví někdo i vydělal, nebo že to někomu pomohlo v jeho imperiálních záměrech, to ještě neznamená, že zrušení otroctví je špatné. Jo, prostě se to v tu chvíli hodilo, že ten zájem takový byl a buďme za to rádi. To je jedna věc. Druhá věc, tady opět zazněla taková ta představa, a to je to, co trochu vytýkám, to je té určité formě, řekněme, současného toho utopického konzervatismu, já tomu říkám. Asi se představa, že rodiny se hezky starají o své staré lidi a pak přišel Bismarck a překazil jim to. Bismarck to zavedl, protože rodiny nebyly schopny se starat o svoje staré lidi. Jo, dělnické rodiny to opravdu nezvládaly, neměli na to majetek, neměli na to možnosti. To se mohl dovolit nějaký bohatý statkář, nebo se to dovolit dokonce ani zemědělský dělník. Jo, jinak by to takhle nebylo. Je dobré to mít v nějakém kontextu. A třetí věc, taková krátká poznámka. Myslím, že je užitečné rozlišovat práva a privilegia. Jak rozumím právům, ať už lidským právům nebo jinak, to je něco, co opravdu se týká všech lidí a je to něco, co lid jako celek má sílu si uhájit nebo vybojovat. Zatímco privilegia to uděluje vláda nebo to uděluje panovník nebo někdo mocný a uděluje to jednotlivým skupinám. To znamená, vidím, že nějaká skupina by dělala problémy, tak jim udělím nějaké privilegium, oni jsou na tom lépe než ostatní, tím pádem se poměřují více s těmi ostatními, nedělají problémy, pak jim zase to privilegium můžu odebrat, dát někomu jinému nějaké jiné privilegium a mohou si s tím takhle hrát v celé té společnosti. Jo, tady třeba zazněly to jednou ročně změna pohlaví, já nevím, proč jednou ročně, proč ne třeba jednou měsíčně, to když někdo by třeba čtvrtý den jako byl traumatizován a pak se bude novelizovat. No ano, tam už jednou denně a tak dále, ale v principu, že to je privilegium, které se týká nějaké 1%, 2%, 3% a zbytek společnosti nejen, že z toho nic nemá, ale ještě jsou na ně vlastně uvalena břemena.
Jo, to znamená povinnost hrát s těmi lidmi tu hru. To znamená, že to není to klasické právo, v tom smyslu, že je uděleno celé společnosti všem lidem. A za druhé, nemá to tu povahu, že by lidé si to mohli vybojovat. Jo, to čtvrt procent populace nebo 1% populace není tak silné a tak významné, aby dokázalo způsobit společenský chaos a přinutit těch 99% s nimi hrát nějakou hru. Jo, kdyby se vláda zítra rozhodla, že to zruší, no tak neudělají nic, nemají žádnou sílu si to vybojovat. A to si myslím, že jsou ty věci, ta síla a ta všeobecnost, která není u privilegií. Děkuji. Mě zaujal ten příklad, o kterém mluvil Michal a na který úplně navazoval Petr. A já myslím, že je potřeba tam mít ty určitý příležitosti v těch věcech. Podívejte se, já třeba se organizuju v takovém malém tenisovém klubu v Hořovicích a vždycky máme problém postavit tenisové družstvo. Tam se drží, že hrajou 4 muži a 2 ženy. No a teď ti muži věku hrajou tenis jenom, aby si dali to pivo. A ty ženy většinou už jako nemají zájem kvůli tomu chodit na tenis, nebo jdou na tenis, ale nejdou do těch soutěží. Takže my máme přebytek mužů nad ženami. A pokud teda bychom získali tuhle příležitost, že někteří z nás by se mohli prostě prohlásit za ženy, tak tý soutěži by to opravdu pomohlo. Ty kluci by se cítili líp, dobře by si zahráli, udělali by si žízeň. Takže já si myslím, že to není všechno špatný, jo, jak to tady někteří víš. Ale teďko vážně, tady v té diskuzi padla podle mě klíčová otázka na vztah mezi tím právem a státem a vůbec to adjektivum lidské. Co to vlastně znamená? Protože jak jste říkal, že jste se učil o právu, a co teda znamená, když se k tomu dá to lidské právo? A v tom je trochu ten kámen úrazu a ten důvod mé skepse vůči tomu konceptu. A co myslíte vlastně s tím trochu, co říkal Michal? Protože když tam dáte to lidské, tak říkáte, že to má nějaký jiný právní režim. Vytrháváte to z toho běžného procesu, kterým se vlastně vytváří právo. Jak se vytváří právo? V demokratickém státě ho vytváří parlament. V okamžiku, kdy to není vytvořeno parlamentem, kde se to právo bere? A to je právě čím se zabýval Petr Hampl v té své kapitole, kde říká, kdo je oprávněn, kdo může vlastně vyhlašovat lidská práva. A v tom dnešním světě, v těch posledních desetiletích, je to vlastně iniciativa nejrůznějších aktivistů. Jo, ta právotvorba přichází od aktivistů přes různé justiční orgány a ty parlamenty jsou z toho často až i vyrekány. Jo, to máte často, že ústavní soud objeví nějaké právo, objeví v úvozovkách, které nikdy nebylo formulováno pod tímhle aktivistickým ideologickým tlakem. V tom já vidím ten problém těch takzvaných lidských práv, že oni si nárokují jakýsi metafyzický charakter, který je příslušný těm inspirovaným textům. No, to znamená, já chápu, když Michal řekne, pro mě teda jediný jako relevantní zdroj je nakonec to Desatého, protože prostě pro křesťana tohle je text, který byl nějak metafyzicky zjeven. Dobře, a tam ta práva má. Samozřejmě problém je, když to na základě metafyzického textu chcete vznášet nějaké právní nároky v každodenní praxi, což je nesmysl. To prostě nejde. Jo, to znamená, ten metafyzický nárok se může nějak, no ten metafyzické toto zjevené, se nějakým způsobem může transformovat do politické a právní praxe, ale ne přímo. Takže i s tou Biblí by to nebylo jednoduché argumentovat před soudem. Nicméně my máme zdroje, které jsou vlastně mnohem nižší váhy než Bible, protože jsou to výsledky aktivity nějakých aktivistů. Jo, takže ti aktivisté se vlastně pasují do role někoho, kdo je schopen udělat to zjevení. Jo? Takže tam je vidět ta naprostá absurdita toho. Jo? Myslím si, že je celkem logické říci, že pokud teda bereme lidská práva vážně, tak je musíme zakotvit v nějakém textu, jo? Zjeveným textu. Ale potom říkám, ta cesta mezi zjeveným textem, tou praxí do života společnosti vůbec není jednoduchá a musí být nějak zprostředkovaná. Jo? Není to prostě přímo. Jo? Kvůli tomu vlastně vznikaly církve asi. A další instituce. A to je důvod mé skepse k těm lidským právům. Jo? Že tu tento pokus, jakýsi metafyzicko-politický experiment. A pak zpátky k tomu státu. Kdo je garantem práva?
všeho práva. V dnešní době je to především stát. Stát je ten garant. V okamžiku my, stát ovšem není jediný, kdo má nějakou moc některé věci vynucovat, některé věci zajišťovat. Na té scéně je víc aktérů. Máme nevládky, máme korporace, máme mezinárodní instituce. Jo? To je vlastně taková učebnice, takhle se to vždycky říká. A ten stát je jediný ze všech těch aktérů, jediný zdůrazňuju, který může být demokraticky kontrolovat. O těch ostatních to prostě neplatí. Už definice to neplatí. U států to nemusí být. Stát nemusí být demokraticky kontrolovan. Máme státy, které nejsou, ale může to být a máme mechanismy, které to umí. Kdežto u těch ostatních to tak není. A v tom je to docela podstatný. Proto je ten stát tak důležitý a proto je stát důležitý pro lidská práva. Stát je totiž podmínkou, abychom vůbec mohli vést debatu o lidských právech. V okamžiku, kdy nebudeme mít státy, kdy se nám to rozpadne na ty korporace, nevládky, transnacionální různé skupiny, tak oni mohou být politicky mocní a oni mohou zajišťovat i výkon nějaké správy. Oni mohou zajišťovat politický výkon. Ale nemůžeme se od nich dočkat nějakých práv. A nemůžeme se dočkat demokratické kontroly, to je to podstatné. Jo, takže tady je hrozně důležitý ten vztah mezi státem, který může být demokraticky kontrolován, a ten stát, uvědomit si, že ten stát je garant těch lidských práv. Proto je velmi nebezpečné, že ten lidskoprávní aktivismus často vlastně jde proti tomu státu a snaží se ten stát vlastně zničit. To jsou velmi nebezpečné věci a to je i ten důvod, proč jsem tak skeptický vůbec vůči tomu samotnému konceptu lidských práv. Dobrý večer, já se jmenuji Alice Olbrychová, chtěla jsem se zeptat teda paní Švihlíkové, jestli to dobře říkám, ta utekla, ale třeba mi tady na to někdo odpoví z pléna, pokud šlo o to prosazování sociálních práv, tak já jsem se domnívala, že od toho tady slouží odbory a chtěla jsem se zeptat, zda si teda myslí tady lidé v plénu, že ty odbory u nás prosazují ta sociální práva dostatečně, protože já si myslím, že teda odbory jsou teda docela bezzubé, ale to může být jenom můj názor. To je všechno. Děkujeme. Ještě tam vzadu, jo, jsou otázky. Jo, jsou dva, no to je multimikrofoni. Dobrý den, já tady dost trpím, musím říct, protože se celý svůj život zabývám lidskými právy a mám takový pocit, naprosto neodvratný, že vy jste naskočili tady na tu liptardí ideologii, že zaměňujete politiku za lidská práva a ideologii za lidská práva. A to je úplně jedno, kdo zaměňuje lidská práva za politiku, jestli zprava nebo zleva, jestli z našeho úhlu pohledu, nebo z liptardího, nebo prostě z jakého. Výsledek je vždycky stejný. Jakmile začnete do práv míchat politiku, nemůžete se dostat k žádnému pozitivnímu výsledku. Lidská práva jsou tady prezentována jako něco, co v podstatě ničí tuto společnost. Já děkuji Petru Hamplovi za zastání. Jestli chcete vědět, jak vypadá člověk, který je zničený lidskými právy, tak jsem to já. Já jsem je celý život jenom žila. Když mě v roce 2003 prezident Klaus nominoval na soudkyni ústavního soudu, tak se nás zajímalo jenom to, jestli jsem cigoška nebo židovka. Moje nějaký právní názory nikoho nezajímaly. Lidská práva se tady stala ideologií a vy se držíte toho pojmenování, ale přece v prvním ročníku na právech se učí, že není důležitý název, ale je důležitý obsah. Lidská práva jsou strašně zavádějící pojem. Je to
Daleko lepší by bylo je nazvat úhelnými principy právního řádu. Jakýmisi stavebními kameny, na kterých to má stát. To, že to nestojí, je jiná věc. To je věc ideologizace a naprosto bezúzné a sprosté politiky. Co se týče sociálních práv, a zejména v Africe, odkazuji na knížku, která bohužel není v pramenech představované dnes knížky, to je William Easterly, Břímě bílého muže. Petr určitě zná, jako k tomu není co dodat, stejně jako ke konceptu lidských práv, podle mého názoru není co dodat k Boženě Komárkové, která naštěstí tady citována je. Snad jenom poslední věc k panu Semínovi. Lidská práva jako taková se zrodila ve velmi kritickou středověkou chvíli. A to v momentě, kdy španělská inkvizice začala zkoumat, zda ti indiáni v Jižní Americe, které tak brutálním způsobem christianizovala, jsou lidé anebo nejsou lidé a co to je vlastně člověk a co se k tomu váže. Takže jestliže je podle mého názoru, a nejen mého názoru, protože to není podstatný, úplným základem lidských práv, konceptu jako fungování společnosti, tak je to křesťanské náboženství. A v žádném jiném náboženství, ať východním, ať abrahamovském, se tento koncept nenachází. Děkuji. Ještě je jednu otázku, ještě se tam hlásím zadu. Dobrý den, já bych měl dotaz, který se týká toho, co zmiňoval pan profesor Drulák, a sice lidských práv, zahraniční politiky a toho vazalství. A ten dotaz možná bude znít trošku hloupě, ale stejně bych rád, jestli by účastníci mohli odpovědět. A sice spatřujete v tom vazalství a takovém tom prosazování lidských práv, řekněme na pokyn nebo například selektivně a podobně ze strany České republiky pro Českou republiku nějaké výhody. Ve smyslu, že nám to v něčem třeba pomáhá. Dovedu si představit, že z krátkodobého úhlu pohledu to může být zajímavá strategie pro přežití, pro kumulaci nějakých zdrojů a vystoupení ze stínu, byť to teda vůbec nevidím, ale tak jestli můžeme najít nějaký pozitivní aspekt, aspoň dočasný, který třeba v tomhle tom je možná. Já jenom možná k tomu na konci se ještě přijde mikrofon. Pohledně toho mezinárodního prosazování lidských práv, já mám za to, že nechci říkat historicky, ale v tuto chvíli to nemá nic pozitivního a v dohledné době to nebude mít žádnou pozitivní dimenzi. A myslím, že je dobré a oprávněné, když někteří připomínají Vestfálský mír, s tím, že ta současná situace by mohla být takovým druhým Vestfálským mírem, v tom smyslu, že respektujeme, v každé zemi mají svoje poměry, svoji kulturu, svoje kořeny a podle toho si udělají svoje zákonodárství. Ne proto, že bychom my to zákonodárství pokládali za správné. Já si nemyslím, že v Saudské Arábii mají nějaké hezké poměry a že bych tam chtěl žít, anebo že bych dokonce přijal těm lidem, aby tam žili. Ale když se zvedu druhou alternativu, tu druhou možnost, to znamená, že bychom jedni druhým prostě na ně tlačili a vnucovali jim to, tak to jsme zase u té 30-leté války, kdy obě strany nebo více stran ví, co je správně, ví, jaká je ta jediná morálka, ví, jaký má být uspořádání společnosti, a teď tedy má armádu a má sankce a má já nevím co a vnucuje to těm ostatním. A myslím, že historická zkušenost je taková, že prostě tohle není ta cesta. Takže při vší úctě, ano, je dobré například, mám za to třeba poskytovat azyl lidem, kteří žijí v nějaké zemi, kde jsou ty poměry nějaké naprosto děsivé,
za předpokladu, že ty lidi jsou ochotní se tady asimilovat a tak dále, ale abychom my dělali nějakou intervenci, že my tam změníme poměry, z toho snad, to snad už máme z toho za sebou. Teď, paní doktorko, jsem reagoval na ten váš podnět k tomu Španělsku nebo těm Indiánům, to tam je tady vůbec nejsme ve sporu, vždyť smyslem toho mýho příspěvku bylo ukázat, že prostě smysl, jediný možný pojetí lidských práv je jenom v tom transcendentním náboženském slova smyslu, tom křesťanském, to jsem se snažil vlastně jako tím sdělit. On už je to teda počátek novověku, to na co poukazujete, je to přesně tak. Ty františkáni, dominikáni, jako Bartolomeo de las Casas, Francisco Vitoria a tak dále, byli skutečnými. Oni na příkladu Indiánů vlastně bojovali za ten samotný pojem prostě důstojnosti lidského života. Oni nemluvili o lidských právech. To je opravdu až osvícenský koncept. Ale rozpoznali v tom Indiánovi člověka a řekli, protože je člověk, tak s ním musíte zacházet tak, jako zacházíte s tím svým bílým sousedem. To je ta revoluční myšlenka jakoby toho univerzality prostě toho lidství. No, to jsem se snažil říct. A potom k tomu, jak to je, vlastně možná reaguju, Petře, na tebe tady s tím, jo? Jak to je s tou samozřejmě, že není možný, jako to desatero, to není jenom pozitivní právo, to nejsou jenom ty desky, ale je to i přirozený právo, je to něco, co vlastně v trochu jiných obměnách nacházíme i mimo křesťanskou civilizaci. To jsou nějaký základní východiska, které vlastně potom inspirovaly i třeba tu všeobecnou deklaraci lidských práv, chartu OSN, kdy bylo jasný, že není možné, aby se celý svět, aby vzešel jenom z křesťanského konceptu lidství, že? Ale hledali se nějaký společný jmenovatel. A došli k tomu, co víceméně nějak koresponduje s tím jako pojetím důstojnosti lidského života, jak ho chápou křesťané. Problém dneska je ten, že svět se, nebo ten křesťanský svět je postkřesťanský, sekularizuje se. Lidi ztrácí povědomí vlastně o těch myšlenkových zdrojích té důstojnosti lidského života. Já nejsem schopný teď soudit situace jako jiných náboženských systémů, jestli se jim daří lépe nebo méně a tak dále. Ale pokud je o ten náš západní svět, tak se sekularizuje a tím pádem všechny ty koncepty, které nějak byly myšlenkově napojený na ty křesťanské zdroje, dostávají úplně jiný obsah. Jo? Vytrhnou se z toho kontextu a zblázní se. Jo? A můžou se snadno stát nástrojem nový totality. Ne, můžou stávat. Já si myslím, že ta práva vždycky vznikají v nějakém lidském, v nějakém politickém procesu. Není možné myslet právo mimo politický proces. To myslím, že je velmi důležitá věc. No. Takže to, jo, tam není možné říct, že se to nějak v té politice nepovede, nebo že se to kontaminuje. Prostě to, je to proces, je to výsledek politického procesu. Samozřejmě potom, když mluvím o těch deklaracích, které vznikají po roce 1945, tak oni určitý konsenzus vyjadřují, ale uvědomme si taky tu dobu, kde vznikají a kdo jsou ti lidé. To jsou vlastně dokumenty, které odrážejí představu tehdejší vlastně lidí vzdělaných na západních univerzitách. A ty lidé mohou být z nezápadního světa, ale oni odrážejí to, co se představu západního světa. A proto se to vlastně dostává do toho rozporu s těmi, kteří přicházejí prostě z islámského světa, z konfucianismu a z těch dalších tradic. Já myslím, že tahle práce je totiž teprve před náma. Ta práce, která na základě těchto různých tradic definuje nějaké obecné koncepty. To v tom roce 45 tak nebylo prostě. Jo? Tam to prostě bylo, tam tehdy ti lidé, kteří se toho účastnili, byli lidé, kteří byli součástí toho okruhu, jednoho okruhu. A ten okruh prostě dnes nebude okruh, který bude mít, jehož myšlenky budou směrodatné. Tady byla také otázka na úlohu odborových organizací. Já myslím, že odborové organizace hrály velkou roli právě v tom boji za sociální spravedlnost v 19. 20. století. Jejich role byla nezastupitelná, ale role odborových organizací není roli toho garanta. Garantovat to může jedině stát. To byla vlastně ta
v tom byl úspěch toho boje, že na základě toho tlaku, který ty odboráři dokázali vůbec dělnické hnutí, dokázali vytvářet, tak se začalo měnit fungování státu. Změnily se zákony, zavedla se tripartita. Jo, to jsou vlastně všechno velké výdobytky a samozřejmě dnešní odbory, a to nemluvím nutně o těch českých, ale dnešní odbory jsou jenom stínem těch odborů, kteří a toho dělnického hnutí 19. a 20. století. Ale jak jsem říkal, pro mě... No, protože se změnila trochu situace, je mnohem těžší organizovat zaměstnance. Z nejrůznějších sociologických důvodů. Jo. To znamená, je jednodušší zorganizovat možná odborovou organizaci, když máte fabriku, kde prostě na jednom místě pracuje 1000 lidí. A řekněme, 500 z nich má k tomu sklon. A je to mnohem jednodušší, než když někdo pracuje tak, že pracuje z domova, je tam nějaká aplikace, a on prostě třeba rozváží nějaký zboží, jo? Tam je mnohem těžší organizace, je mnohem těžší ta organizace. Ale je dneska taková možnost propojení, všichni mají mobily, všichni mají internet, tak... To je to, co jsem, uvedl, je jeden moment. A druhý moment je to, co už se tady řeklo několikrát. A to je ta fragmentace té společnosti. To znamená, že ta společnost se rozpadá na ta individua, a oni vlastně věří, že když každý prostě bude po svém, když prostě každý na vlastní triko bude do toho boje, tak vlastně nakonec něco může dosáhnout. Jo, to znamená, je to takový ten extrémní individualismus a v tom je obrovské vítězství, ideologické vítězství liberalismu. Že tohle to dokázal těm lidem vštípit. Že oni mají představu, že když sami prostě půjdou za svým, takže mohou být úspěšní. Místo toho, aby si uvědomili, že pokud jsou sami, tak nezmůžou vůbec nic. Že vlastně člověk, který je sám, tak nezmůže nic, pokud je v nějakém kolektivu, pokud je součástí nějakého širšího společenství, tak může něco zmoci. Jo, takže já bych řekl, že ten individualismus převládá, i když samozřejmě na tom Facebooku a tady na těch sítích to vypadá, že ti lidé jsou propojení, tak oni ve skutečnosti propojení nejsou. Ve skutečnosti jsou individualisté, často ta současná společnost pěstuje určitý narcismus a pak je vlastně velmi těžké něco organizovat. Jo, velmi těžké něco organizovat v této společnosti. To vidíte i na tom, jak vypadají politické strany dneska. To nejsou ty masové politické strany, jako byla třeba sociální demokracie, křesťanská demokracie. To jsou takový divný stíny. Když se podívejte třeba ty piráty, což je poměrně úspěšná politická strana. Poměrně úspěšná. Jo, oni dělali chybu před volbama, to, že se nechali ošulit od těch starostů. A když se podíváte na průzkumy, vedou si dobře a budou zase nějakým způsobem důležitý. Kolik oni mají vlastně členů? Jo. To je strana, která má minimum členů, která vlastně v té společnosti vlastně nemá úplně takovýto tradiční zázemí členství. No a na těch 10% jsou a patrně budou. Jo, takže to je příklad toho, jak vlastně funguje ta organizovanost. To je úplně jiný typ organizace, než kterou představovala ta klasická odborová organizace. A to skutečně mluvím o dnešních odborech, protože ty české odbory, jako to je samozřejmě kapitola sama pro sebe. Jo. Já moc to nechápu, jako jak může být třeba pan Středula v čele těch odborů po tom, co předvedl v prezidentské kampani. To je prostě mimo moje chápání. Samozřejmě pak tady máme odbory vedené panem Dufkem, to je prostě trochu jiný typ organizace, který mají nějakou věrohodnost, ale to, že hlavní odborová organizace vypadá takto, to já považuji teda za obrovskou ostudu těch lidí, kteří jsou členy a těch lidí, kteří tady nějakým způsobem těch lidí, kteří prostě představují u nás odborové hnutí, to je... Měli by si udělat pořádek a hlavně u sebe doma a pak můžou zkoušet něco ve vztahu veřejnosti, ale do té doby by ani neměl být vidět a neměl by o nich být ani moc slyšet. Děkujeme. Teď otevřeme poslední kolečko otázek, hledem času. Vidím tady tři otázky. Tady. Paní Škodová ještě nemluvila. Paní Škodová nemluvila. Tady.
Děkuju. Já bych to chtěla vrátit trošku historicky zpátky a spíš bych se obrátila na Michala Semína. Myslím, že ta francouzská revoluce vlastně dostala jako ten pojem lidských práv do obecného povědomí, jo? Jako do, že dřív dobře mělo to nějaký svůj vývoj, jak tady říkal Petr Drulák a tak, ale do obecného povědomí to dostala francouzská revoluce, můžeme říct, tady u nás, teda v západním světě. A současně ta francouzská revoluce byla obrovským útokem na křesťanství. Že jo? A tenhle rozpor, k tomu bych chtěla, abyste něco řekli, protože já si myslím, že to je problém, který v tom je pořád, jako jo, do dneška. Tak. Děkujeme. Já bych měl jenom krátce, co to je právo na osobní integritu a jestli vůbec něco takového existuje. A potom bych měl připomínku k těm pohlavím, jestli ta pokuta těch 10 000 eur není uzákoněná před novelou toho zákona, jestli v novele nebude třeba poprava a jestli smyslem toho zákona není depopulace planety. Karel Růžička, jedna poznámka, dvě otázky. Poznámka k tomu důchodu. Ten Bismarck to zdaleka nezavedl pro celou společnost, volil nejprve pár procent lidí. A za druhý, 60 let před tím Bismarckem, jaký byl životní prostor toho člověka, který se teda potom staral o ty své rodiče? To byl svět o poloměru 15 kilometrů. Když to za Bismarcka, už ty lidi bydleli, odešli za prací tam a druhý zase někam na Moravu a třetí, já nevím, Bůh ví, někam do Vídně a nemohli se už starat o ty svoje rodiče. Takže najednou to bylo řešení toho, že teda ty děti sice byly, ale každý byl někde úplně jinde, tak ten stát to převzal za ně, to věcné plnění změnil na to finanční. A ty dvě otázky. Abychom náhodou nevylili s vaničkou i dítě, když začneme zpochybňovat lidská práva. Čili co v této situaci, když pokrytci a orwellisti s těmi lidskými právy zachází, nebo s tím termínem tak, jak zachází, tak co s tím udělat? A druhý, co teda uděláme s tím desaterem vůči těm Číňanům, Indům a já nevím, Bůh ví komu. Když to je, já nevím, třeba nějakých 5 nebo 6 miliard lidí, proč oni by měli přijmout desatero? Děkuji. Ještě tam poslední. Kolega mě tady sebral to s těmi důchody. Já myslím, že nejdřív byly ty důchody a pak byla ta sociální mobilita. To znamená, nabízí se otázka, jestli to náhodou nebylo proto, že kapitál potřeboval uvolnit zemědělské pracovní síly z té vesnice do toho města, kde už se prostě o ty rodiče nemohli starat. To se stalo v roce 48, když jsme tam to udělali někdy v 70. letech. Jinak bych rád vzpomenul ještě v souvislosti s těmi právy a trošku zase vrátil k tomu, jestli to náhodou opravdu není vehikl toho establishmentu Jana Kellera, spoluautora předchozího sborníku, výborná práce jeho Tři sociální světy, kde on vlastně popisuje, jak ta servisní elita, což můžou být třeba i ty neziskové organizace, jak prostě díky tomu, že ta elita, ta skutečná, ta diskrétní, ta, co vlastně ani neznáme ty jména, jak jí dává ty křídla tím, že jí teda financuje a ona dělá ten servis, a vymůže třeba i legislativní změny. Protože když se díváte na americké seriály typu House of Cards, Domeček z karet se to tuším u nás jmenovalo, tam bylo jasně vidět, že když chtějí něčeho dosáhnout, tak řeknou ten neziskovkám, podívejte, tady ho na toho politika přitlačte. Konec konců, kdo financuje ty neziskovky? Zase oligarchové. Mimochodem, kdo šíří tyhle ty vlastně paradigmata? Zase média vlastně na oligarchy, který mnohdy nemají jako hlavní příjem. Takže tady jde o to, že ta diskrétní elita ve finále to vůbec nedodržuje, ta lidská práva. Třeba právo vybrat si vlastního partnera životního. Jan Keller právě v těch Třech sociálních světech prezentuje práce sociologů francouzských, kde v té Francii šli až do té elity a tam zjistili, že děti těch
elitářů, těch elit diskrétních, chodí na soukromé školy, které se řídí úplně jinými pravidly, než která chtějí zavádět pro všechny. Když si chce někdo tam někoho vzít, tak se to zaranžuje tak, aby se potkali. Neexistuje, aby překročili nějakou sociální hranici, aby se vzal někdo chudého. To by se dělili prostě majetky. A to je vlastně všechno. Děkuji. Já asi kam. Tak možná bych vám se říkal, to má asi nevím. To byla nějaká přímá otázka. Dobře, tak na co jste se ptal, Vítko, tak ano, já se vlastně v tom svém textu vlastně od tohoto exemplárního rozporu lidskoprávního vlastně odrážím. Já tam vlastně poukazuju na to, jak francouzská revoluce s čím přišla, že jo, aby pak se utopila v krvi, respektive teda se obrátila vlastně proti té katolické části toho francouzského národa s pokusem jí v podstatě jako zlikvidovat, že jo. Takže tam samozřejmě to už je jakoby první použití té ideologie lidských práv, tak, aby to prostě ničilo nějakou jednu konkrétní skupinu, že jo, toho obyvatelstva. Tam zde přichází celý ten koncept nového člověka, nového lidství, toho velkého sociálního inženýrství, že jo, kdy se ruší kalendář, že jo, kdy se vlastně je ta snaha se vlastně odtrhnout od všech těch předchozích generací a vybudovat tu novou společnost, jo. Takže, ale ani tady se vlastně ještě přímo nemluví o lidských právech, mám ta deklarace práv člověka, ale ta samozřejmě ta ideologie už přichází spolu s tím. Na vás bych asi ještě přece, ani na okamžik nenapadlo, to asi nepochopení, vnucovat Číňanům nebo Indům, jste říkali desatero, to jsem nic takového neříkal, to samozřejmě je politicky, to je úplný nesmysl, já jsem jenom vysvětloval, že v rámci toho našeho západního myšlení a těch křesťanských tradic, kde ten koncept lidských práv vznikl, tak jediná možná legitimizace toho, i když jsem taky spíš kloním k tomu řešení, které navrhuje Petr Drula, úplně to opustit a formulovat to zcela jako jinak, přistupovat k tomu jinak, tak to má v kontextu toho desatera smysl. Ale samozřejmě u Číny a Indie, kde tenhle ten koncept lidských práv, prostě Čína nikdy nepřistoupí na tenhle ten koncept lidských práv. Prostě nemůže, jako z povahy věci, že jo, pokud si ponechá svoje vlastní myšlenkové tradice, kde mimo jiné kolektiv je víc než ten jednotlivec, tak je to prostě neproveditelný. A i když třeba s tím bude nějak pracovat, bude s tím pracovat jinak. A pak je to věcí toho politického kompromisu. Jo, že pokud mají žít ty jednotlivé kultury, civilizace v nějaký relativní, řekněme, v nějakém pokoji a neválčit mezi sebou, tak najdou ten nejmenší, takový ten společný jmenovatel, na kterém se prostě dohodnou. A samozřejmě jsou-li tam jiná světonázorová východiska, nemohou dojít ke stejnému pojetí důstojnosti lidského života a vztahu třeba mezi jedincem a společností. Děkujeme. Já připomenu jednoho z prvních kritiků lidských práv Edmunda Berka, který, myslím, že jestli to budu říkat správně, ten oslavný citát je: šibenice, popravy, vraždy, to jsou ta vaše lidská práva. Kdy tak jako sepsu, nebo prostě kritizoval ten revoluční teror, že to bylo z knihy Uvahy nebo reflexe revoluce ve Francii. To znamená jeho kritika revolučního teroru. A mně se vždycky tenhle razantní citát hrozně líbil. A teď někdy v posledních letech jsem se na to podíval z takové jako větší dálky a uvědomil jsem si, že Edmund Burke žil taky v době, kdy v té Velké Británii byly ty 10 000 šestiletých a osmiletých horníků, kteří pracovali na to, aby důstojný gentleman Edmund Burke mohl sedět ve svém klubu a kouřit tam ty svoje doutníky a pronášet duchaplné výroky a psát skvělé knihy. A myslím, že na tom je vidět, jak je ta problematika komplikovaná, jak má mnoho různých aspektů a jak je nesmírně obtížné jako zjednodušit nebo dostat do nějakého snadného sloganu a shrnutí, protože opravdu těch pohledů je mnoho a nedá se žádný úplně škrtnout.
Já vám za sebe děkuji, že jste dnes večer přišli a teď předám slovo Petrovi Drulákovi a ten už bude mít závěrečné slovo. Já bych jenom zareagoval na tu otázku potom vztahu křesťanství a toho moderního konceptu lidských práv, protože ono samozřejmě to křesťanství tam je, akorát že v úplně takové sekularizované podobě. Ti revolucionáři samozřejmě byli revolucionáři, ale oni vyrostli v křesťanské společnosti s křesťanskými hodnotami. Tedy i když se obrátili proti té církvi tím nejradikálnějším možným způsobem a proti šlechtě, tak samozřejmě to bylo ve jménu hodnot a konceptů, které pocházely z toho křesťanství. Takže z tohohle hlediska ten koncept těch lidských práv to samozřejmě v sobě nese tyto věci a proto před náma teprve stojí ten dialog s těmi ostatními o tom, ne o lidských právech, to bych ani nepoužíval, protože to je zase něco, co přichází z toho našeho západního individualismu, ale o něčem, jak uspořádat, jak dobře uspořádat společnost. Tak o tom mluví třeba Řekové, tak o tom mluvil Aristoteles. To znamená, to je ta cesta. Nedržet se křečovitě něčeho, co jsme si tady vytvořili, co možná nějakou dobu sloužilo i něčemu dobrému, dnes už to ničemu dobrému moc neslouží. Ale hlavně, abychom měli to dobré, co jsme tady vytvořili v té Evropě, abychom našli cestu, nějaký kanál, kterým to prostě dostaneme do té globální budoucnosti lidstva. A teď to globální budoucnost lidstva nemyslí vůbec jako nějaký růžový zítřek. Jo? Tam může být velmi temná. A pokud se nám povede ty věci definovat způsobem a prosadit, přesvědčit i ostatní, tak něco z toho zůstane zachováno. Něco málo z toho zůstane zachováno. Takže proto jsem, buďme opatrní v tom konceptu lidských práv, zkusme ten koncept nějakým způsobem od něho abstrahovat a spíše si uvědomit, co jsou ty dobré věci, které s tím spojujeme. A tyhle dobré věci se snažíme zachovat nejenom u nás doma, ale pokusme se i proto získat většinu toho světa, protože jinak oni zaniknou i u nás doma. Děkuji vám za váš zájem, přeju hodně klidu a pokoje do toho předsvátečního času, krásné Vánoce, třeba se s některými z vás uvidíme na nějaké další svatoplukovské akci. Děkuji, mějte se dobře.